Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samorové, respektive naše, jste pozdě, už 6 minut, kde jste? Jak je to možný? To nechápu, že už i vy chodíte pozdě na tenhle ten jedinečný stream. Zatímco Vacíno už tady dám čeká. Dámy, těbůh. Ráno. Podry a jeho kouzelné pozadí. Ahoj. Musím říct, ahoj. Vždycky, když to rozkliknu, tak si říkám, jak se tohle dalo dohromady, jako? AC Milan a Ajax. AC Milan a Ajax, jako za v igelitu, na to jsem si zvyknul. Ale ta zelená barva té stěny, k tomu ty popínavý rostliny. Víš, jakože, jak to člověka napadne, jak to tam postupně přidává. A pak počítám, že tam je nějaký vítězný skica z Tiki Taka. Je to možný, a to tam, tady ještě další, pak tamhle něco. Ta přibyla relativně nedávno, ne? To tam nebývalo. Ne, tak to je starý už, to je, já jsem v Tiki Taka nebyl jak dlouho. Třeba půl to roku. Jo, ale ta skica tam nebyla, ne? Minulé. Skica tam ne, byla, určitě byla. Ne. Podle mě určitě byla furt. Pokud budete mít čas, pokud tím chcete strávit, tak přesně, tak si to pustíte. Tak si to najdeme, dobrý. Podíváme se, když se prokliknul poprvé ve své druhé angažma a jestli tam podle mě tam nebyla. A píšu tady, jo, byla tam. Pane Novotný, podívejte se, jakou barvu máte za sebou vy. Myslíš prales? S tím to Ondra si moc neudělá. Můžu to vysekat samozřejmě, ale je to zajímavá takhle invektiva na začátek. Tak. Dneska jdeme přísně, koukaj. Zlatá bílá, ty vole, jako. Vy dva, počkej, u vás lidi píšou, že sedíte naproti sobě. Ale normálně vedle sebe, že jo? Někdo sedí na tepu doby a někdo sedí na vsi. To je ten rozdíl. A někdo jenom sedí. Zdravíme pana Kaderku. Ano. Ty vole, to je přísný. To bylo přísný. To video, jak tam hraje ty prachy na tom kurtu? To je suchý, jako. Já to jsem neviděl. No. Já si myslel, že hmátneš do fotbalových vod a ne, že se opřeš do tenistu. Hele, fotbalový vody, mistr Pelta, ten sedí ve vonce vytlemený, jenom se kouká, jak ty frajeři kolem mě jdou do těch tepláků a on jako zatím uši. Myslíš, že to Peltič jako zase odpruží jako takhle u mě? Nevím, ty vole, myslím si, že těžko, že to bude mít těžký. Nevylučuju to, ale myslím, že to bude mít těžký, jako těžký. No ale to jsme říkali a už jsme mysleli, že už vlastně to skončilo a podívej se, uběhnul rok. Je to čáp? Je to, ty vado. Jakože, chtěl jsem říct, je to frajer. Spousta lidí by mě jako vlastně zase naskla. Už jsme to tady probírali tolikrát, že to nemá cenu dál se v tom hrabat. Ale Kaderka je junák tenisu. Je fakt, že samozřejmě on vlastně tak vypadá trochu. Že jo? Takže to... Ten luk. No nic, tak pojďme na to, než urazíme úplně všechny předtím, než začneme vysílat. Všimáš si, jak Podry vždycky, když my začneme, tak Podry zapluje jenom zpátky a úplně vlastně jako zmizí v tom pozadí. Nejsem tu. Ne, vůbec. V tom filmu zbal prachy a vypadně, ty vole, jak je přepadnou. A tam je ten borec, co hulí furt ty jointy, je úplně zažitej do té sedačky a oni tam všichni postřílí a už si myslí, že mají hotovo a najednou si ten vynoří ten frajer, co sedí, vole, 20 let na té sedačce, hulí ty jointy a je s ní žitej, vole, a postřílí je zpátky. Tak ty jsi úplně stejný. Já čekám, jestli ta glosa nějaká mě pinkne, anebo když si říkám, hele, ne, tak ne. tak ne. Ten lakzámeček, jako pro mě. No tak ty jsi s Čápem jako nejvíc mluvil společně jakoby z nás, takže vlastně musíš mít nejvíc načuchaný, jestli ho to pořád trápí, nebo jestli... Řeknu to tak, no trápí a v podstatě se připravuje na každou eventualitu, takže může to jako pro něj dopadnout i blbě, ale není to věc, která je jako v tu chvíli jasná, no. To těžko odhadovat vůbec, jako...
To je prostě jako věc, která samozřejmě je vždycky jako pro mě jako nejšilnější, když nad tím se někdy zamyslím, jak stresující to musí být, že prostě furt seš jednou nohou jako v tom kriminále. Ale nic, na něm to pojďme... nepoznáš. Na něm to jako spolehlivě nepoznáš. To jsem chtěl říct, jo, že to je kum, že on furt jako drží ten jablonec, dělá ty hráče, zajímavý hráče, jako maká na tom, jo, že spoustu lidí by to podle mě úplně ostřelo hlavou, že jako fakt někde sedíš a teda čekáš, co bude, a teď ten frér prostě jako jede dál navzdory tomu, to jako klubok dolů, z tohohle pohledu pro mě. Poslouchej, opakuje se tady otázka, já nevím, co se stalo, evidentně, co ten Kvása? Asi se k tomu dostaneme. Já Olomouc teďka vydala oficiální prohlášení, teď jsem to taky viděl a vlastně na svých stránkách má nějaký oficiální vyjádření k nepravdivým výrokům redaktora Michala Kvasnici. Jo. To vydala teoreticky asi teďka. No. Tak je to nějaký dlouhý článek, no. Ten tady asi číst nebudem. Jo, protože tady hodně lidí se na to ptá, jestli ho ignorujeme nebo tohle. A já naopak jsem ho potkal, teď jsem byl na skok v Ostravě a potkal jsem ho v Ostravě, měl narozeniny, tak hodně zdraví, štěstí, kamaráde. Už jsem mu přál i tam. 32? Netuším. Nebo kecám? Mladěk. No. Kilo určitě ne. To na pravý noze, ale... To je přecí na ní, vole. Ale byl tam s paní a já ho vždycky rád vidím. A naopak vypadá dobře za mě, jako za mě zhubl. Nějak jsme se o tom nebavili, ale vypadá Kvása podle mě jako líp než loni touhle dobou, bych řekl já. Loni touhle dobou, kdybychom se vrátili o 365 dní zpátky, tak bychom viděli Kvásu v horší kondici možná než teď. Jo, podle mě, jak se tady prsil, že jde hrát fotbal, dostali devítku nebo kolik, Tak to bylo tím, že samozřejmě v momentě, kdy překročil půlku, tak už se na tu druhou nikdy nevrátil. A teď bych mu věřil, že to dvakrát přeběhne v pohodě. To budeme běhavý záložníček. No, tak pojďme na to. Pojďme, co máte za vaši týdenní největší věc. Podry jednu. Zřetelný postup tabulkou Teplic na jaře. Okay. Folpy? Tak já půjdu k derby, ale vlastně chci říct o derby, že ta abnormální změna taktiky u Slávie, kterou jsme jako dlouho neviděli vlastně v zápase. OK, zajímavý. Pacino? Jo, já zůstanu u derby, ale půjdu trošku za zápas. Ta super kauza, co se rozhodla ohledně hráčů Slávie, kde mají nebo nemají stát při nástupu na hrací plochu, to mi přijde jako, že rozjet kauzu, aniž by se znal řády, to je jako blamáž teda. To jsem se zase říkal, ty krávo, český fotbal je fakt bomba. Bomba, bomba. Hele, to je přesně to, jak si říká, že jako už si jako všechno viděla, co se vlastně může stát a vlastně by tě tohle by tě prostě nenapadlo. Kdyby ti někdo řekl, o čem se po zápase bude mluvit nejvíc, tak milion lidí bude dávat tip a nikdo z nich netipne, že to bude to, že slávisti odcházeli, protože Sparta jim pustila i hymnu na nástup. Hele, když pomínám, že je to píčové na to vůbec řešit, tak když už to chci řešit, tak si kurva o tom něco přečti. Jo, ať nenapereš někoho za něco a pak zjistí za půdne, že v těch řádech jaksi je to trošku jinak. No, ale souhlas, jako to je, no, to je ono. Tak máme to připravený, jakože nečeká se, že se k tomu dostaneme takhle, ale tak pojďme si to jakoby říct, no za mě to vlastně, jak ty říkáš, jako úplně není blbost, protože je to samozřejmě jako, takhle, dáváte za tohleto slávistům body, že odešli, že vlastně jako si to tak nějak už vyhodnotili, anebo si myslíš, že tam měli zůstat stát? Hele, já jim body nedávám, ale jsem úplně OK s tím, že to vyřešili takhle. Dovedu si představit, že směrem k těm dětem by možná bylo vlastně jako vstřícnější tam zůstat, ale úplně chápu to pozadí toho, že Sparta v tomhle případě porušuje řády opakovaně, bylo to řešeno bez nějakého zatím jakoby reakce ze strany Sparty, takže já se chápu Slávii v tomhle směru, že se tak zachovali a myslím si, že je úplně jako scestný je za to napadat. To mi přijde jako úplně absolutně. To mi přijde taky mimo jistu. Naopak, já vlastně jako dávám body všem, jo? Že já když se na to dívám, tak když všichni jsem viděl... Všichni mají píči, jeden tak druhý. No a hlavně, když jsem viděl ty omluvy, ať už pana Kasíka, a nebo toho kluka, co to tam vlastně má na starosti, jako ten zábavný program,
teď mu nepřijdu na jméno, protože to už je na mě moc, ale včera jsem viděl, že jakže se teda jako omlouvá, hovno, samozřejmě to udělal schválně, jako to dělají schválně, chtějí to takhle dělat, je to naprosto programová věc, hele, jak tam ty sešívky budou stát a my jim do toho budeme hrát, vole, naši hymnu, oni tam budou vyprsený, trošku je zase na sedem, zvlášť když sešívky říkají, že už si na to stěžovali, slávisti, že jo, ale zajíce neignoruju, zdravím vás, kluci, tak my tebe taky ne. A na druhou stranu, jako chápu Spartu, že když můžeš, tak si kopneš, no prostě. Je to taková příjemný začátek zápasu někoho naštvat. Hele, z mýho pohledu, když jsi prostě kost typu Sparta a máš možnost udělat takovou věc, kterou pro sebe vidíš jako důležitou, což já zase jejich pohled jakoby chápu, a zároveň víš, že trošku porušuješ nějaký řády, že ti nějaká někde komise lefa, že ji máš vlastně úplně na salámu, že ti to jako jedno, že to vědomě porušíš, víš, že vlastně reálně se ti nic extra jako nestane, tak do toho stejně jako jdeš. Jo? Ono, kdyby za to byla pokuta 50 milionů, přeháním, tak bys třeba o tom smýšlel, ne? Takhle máš fakt jako na salámu a... Takže já to vlastně jako rozumím oběma stranám úplně upřímně, ale nechápu, že vůbec tady to bylo nějaký hlavní téma mimo zápasový toho derby, to mi přišlo teda jako... Tak je to zajímavost, je to zajímavost. No. A tak jo, ukazuje ti to i to, jak to derby vlastně bylo jinak celkem nuda, že jo? Protože fakt řešíš pak jako nejvíc tohle, že jo? No. Absolutní nuda. Já jsem to dokoukával vlastně po příletu sem a chtěl jsem říct teda, výjimečně vlastně budeme mít teda tři věci ohledně jednoho zápasu a já bych šel jako do věci, za kterou dostanu hejt, ale nevadí mi to, že pro mě největší jako událost toho týdne je, že Slávie přijela vlastně na to druhý derby hrát velkou nulu a malou dvojku, bych to nazval. Jo? To znamená, jakože uznala sílu Sparty v mým vidění světa, fanouškovském, a přijela si hlavně pro jakoby remízu a třeba náhodou dáme nějak jakože gól a vyjde nám to na tu dvojku, ale jak já jsem ten zápas jako vnímal jako fanoušek, tak to bylo hlavně neprohrát. Takže proto říkám velkou nulu a malou dvojku. Nemyslím si, Ondro, že za to dostaneš nějaký hejt, protože si myslím, že to jako vidíš, i když ty sám někdy řekneš, že tomu jako nerozumíš tolik a že seš tady o to, ale myslím si, že to vidíš vlastně velice správně. Jo? Že to čteš vlastně dobře i to uvažování té Slávie. Je to zvláštní message od té Slávie, teda jako musím říct. Je to zvláštní message. Jako já jsem byl v šoku, já jsem to dokoukával po přistání, vlastně jako vlastně ze záznamu, ale neznal jsem výsledek. Jo. A říkal jsem si, ty vole, když vlastně jako je to jako kdyby hráli v desíti celý zápas. Víš, jako ta mentalita. Jo. No. A my jsme se o tom bavili s Podrym, my jsme jeli z Letný. A já říkám, jako já to třeba čtu tak, že vlastně Slávie sdělila tomu té fotbalové veřejnosti, my víme, nebo tušíme, že v tuhle chvíli na Spartu nemáme. A vyhodnotili jsme si, že my jí ty body nevememe všechny, ale věříme nebo doufáme, že někdo jiný toho je schopný, na rozdíl od nás. Tak to zkusíme jako nechat na něm. Což pro mě, byť chápu ten kontext toho zápasu, absence a tedy, pro mě tady to myšlení u týmu, který před pár týdnama mluvil o otevřeném útoku jako na titul, je poměrně zarážející. To se přiznám. A absolutně bych to nesrovnával s tím zápasem, co byl v nastavbě, kde se vlastně nějaký o tom mluvil, že Sparta vlastně udělala to samý a tehdy se to chválilo, nebo to, tehdy Spartě stačil ten bod. Sparty ten bod úplně krásně stačil, ty nepotřebovali nic, dali tři góly, stačil jim krásný bod. Kdyby hrál 0-0 a Sparta, tak měla, co chtěla. Slávy, vlastně ten bod v jejich očích taky stačil, ale matematicky vlastně jakoby ne, že jo, samozřejmě. Sparta se o jedno kolo přiblížila titulu a Slávy se o jedno kolo mu oddálila. Hele, jo, jako, ne, já to vidím podobně, protože pořád Sparta zůstává po tomhle tom zápase poměrně výrazným favoritem na zisk titulu. Jo, Slávia si tím nepomohla, ale řeknu to, vezmu to z jiného konce. Mě vlastně nepřekvapuje, že s tímhle tím nastavením do toho zápasu šla. V zásadě mě to nepřekvapuje, protože že si uvědomují na Slávii velmi dobře, jaký je momentální nastavení Sparty a jaký je oproti tomu momentální nastavení jich na Slávii, že v tom rozdíl nepochybně je, tak oni z mého pohledu ještě víc než neprohrát ten zápas chtěli zejména v tom zápase jakoby nestratit ho z kraje. To znamená vstoupit do něj, pokud možno s tím, že tu Spartu jakoby odstrčej v těch prvních 10 až 20 minutách. A jestli se něco dá na hře Slávie ocenit, a to bychom klidně říct mohli, tak je vlastně ta jako opravdu pečlivá organizace té defenzivy, kdy ano, nazvěme to
betonem, nazvěme to, jak chceme. Ale byla to aktivní obrana docela. Ale byla to aktivní obrana a vemte si, co si zpětně z toho zápasu vezmeme z výkonu Velka Birmančeviče nebo Lukáše Haraslína. Ty kluci opravdu v tom zápase byli, dá se říct, takřka 100% eliminovaný. Jo? Birmančevič určitě, Haraslín jedna až dvě, řekněme, nadějní situace, ale v zásadě herně taky byl pokrytej. Jo? Takže ono tý Slávy v zásadě vyšlo alespoň tak, že si dneska po tomhle zápase může říct, pořád ještě můžeme živit naděje na titul. Jo? Minus 7 by bylo hotovo a že by vyhráli, ale vyhrát mohli taky. Teoreticky, víš, jako to. Tam vlastně... Nikdo jiný ty body veme, víš, sporu ty Slávy. Tak. Ale tam, když si vememe derby z minulý sezóny z Nadstavby, kdy Sparta vyhrála 3-2 doma a Slavia, to byl jako vyloženě Park de Bas, jo? Tady to bylo trošku aktivnější, jak říkal Vacíno. Ale jo. Tenkrát Slavia měla 82% držení míče, myslím, a Sparta vyhrála 3-2, protože Haraslín trefil standardku přes zeď, Sørensen dal góla ze standardky a Leďa Krejčí v 96. z penalty. Takže to bylo vyloženě, zaparkujem to a jdem na standardky. A hodnotil to dobře pan Priske, jakože vlastně to cítí přesně tak, že Slavia jim ukázala jako takový ten respekt, že teď jako uznání, hele, teď jste dál. Jo, a myslím si, že když za začátku jsem byl samozřejmě zklamaný, že to takhle jako vzali a čím víc jsem nad tím pak přemýšlel, tak vlastně jsem jako dával, řeknu, nebo jsem si říkal, že pan Trpišovský vlastně udělal dobře. Protože on se kouknul na to, jaký má tým, ty v jakýmkoliv sportu. Máš nějakou svou filozofii hlavní, ale když prostě přijde někdo, kdo je momentálně na tom líp, tak musíš vymýšlet, že jo, jak ho přechcát něčím prostě úplně, úplně jiným. A já si myslím, že pan Trpšovský s tím taky jako dlouho bojovali, s tím, že tam půjdou nastavený takhle. Protože jo, teď každý řekne, to je ten váš totální fotbal, tyhle, to je to, co jste jako, jak se mu vysmívali za tady to spojení, že jo, lidi a tak. Takže my, i když nevím, byl v Liberci, tak jsme s každým chtěli hrát prostě, jo, takže já si myslím, že on v sobě taky musel dost potlačit nějaký takový to ego a to svoje nastavení, aby tam jako s tímhle přijel a doufal třeba v nějaký ty standardky nebo něco takového. A čím díl nad tím přemýšlím, tak tím vlastně víc jako ten krok, dá se říct, obdivuju. Jo? To že našel, že to není jako podle mě tak usraný, ale spíš vlastně najít koule na to, trošku spouknout to svoje ego, tu svoji hlavní filozofii, kterou on tady 6 let prostě razí a uznat, OK, ty jste v lepším rozpoložení. Navíc bavíme se o tom, že Slávy chybějí celkově kreativní hráči a šikovní hráči. A teď, když ty, co tam jsou, tak nejsou. Ševčík, Valem, Zafiris, dejme tomu, možná by to byl jiný obraz hry, kdyby byli tady ty tři. Ale prostě takhle to vzal, podle mě Trpišák a řekl, OK, takhle to je, Sparta je teď dál, potřebujeme hlavně nestratit. Jedem tam takhle. Jako vidím to podobně, Jo, protože co poslouchá Slávia od neděle? Od neděle poslouchá to, kam si dal Trpišáku ten svůj totální fotbal, nebo jo, a v zásadě rozhodnout se proto, museli očekávat svým způsobem, že ty reakce budou takový. A přesto věděl, že přestože věděl tuhle tu reakci, řekl bych, nebo očekával, tak zároveň jako tím zápasem a tím nastavením vlastně řekl, že si uvědomuje jakoby vážnost té situace. Jo? A on se tomu přizpůsobil. No. Na tom není špatného. Jako zvuku. Jako, hele, je to jak říká, že jo, Nick Hornby, v prvním řadě jsem fandou svýho klubu, teprve pak fotbalu, takže Trpišák prostě musel udělat s tím svým vlastně management toho zápasu, musel vycházet z jeho pohledu z reálí a mohl říct jako seru na vás jako na fanoušky, my prostě potřebujeme zůstat ve hře o titul za každou cenu. A tohle byla ta každá cena, kterou on vyhodnotil. A já proto říkám, vlastně hráli velkou nulu, malou dvojku a vlastně jako, jak říkáš, taky vlastně mu musíš dát kredit za to, že věděl, že se mu vlastně všichni budou smát, že to Priske řekne sice s úctou, ale vlastně řekne jasně, takže... A tak dál, ale ty prostě musíš věřit, že za tuhle jako bolístku, do které teďkom budou všichni sypat sůl, je tam někde na konci možná ještě pořád šance na ten titul a třeba už jako o víkendu, že jo, protože co si budeme, jestli se nepletu, teď je tady ta extrémně těžký momentum pro Spartu, Liverpool, Plzeň, ne? Ano, a oni samozřejmě moc dobře vědí na Slávě, že tam tady to jakoby je a myslím, že se hodně upírají k tomu příštímu víkendu, protože Sparta má doma Liverpool oslabený, bude do toho chtít šlápnout, prostě pokusí se o to, 100% uhrá dobrý výsledek, jako úplně logicky. A Slávě úplně pochopitelně spoléhá, že právě pak zápas v Plzni může být pro Spartu ten, kde nějaký body nechá.
a vlastně Slávy stačí víceméně nějaká jako bodová ztráta Sparty, aby byly plus minus jako na dostřel toho jednoho zápasu. Blbý bude, když Sparta ten zápas pozdě vyhraje. To si myslím, že pro Slávy bude jako obrovský problém, že kdyby se naplnil nějaký papírový předpoklad a Sparta pojede do Plzně jako favorit, jako tak, a Sparta by v Plzně vyhrála a vypadla by s Liverpoolem, tak se obávám, že už prostě tý Slávy všechno ten nedá. A to je právě to, o čem jsme bavili s Vacínem o tom zápase. Sparta, promiň, ještě podry, jenom hleď, Sparta 100% ještě ztratí někde s nějakým jako Nimandem, typu Baník. To se může stát toho lidi, ale když vidíš Spartu a Slávy, tak furt je podle mě větší šance, tohle... že Slávy stát víc. Jo, nepašme se Slávy, všechno vyhne. No, jakože souhlasím, ale Slávie vlastně jako speciálně v posledních letech vždycky to, Sparta teď působí, že se z toho taky vždycky vykope, ale je, za mě je náchylná na jednu takovou tu fatální fozovká chybu, jako. Za mě pod pryskem nejkám. Jakože souhlasím s tebou, souhlasím s tebou, že to tak vypadá, ale myslím si pořád, že ještě to bude někdo jiný než tý top pětky, kdo jim body vezme. Ale u Slavie je to momentálně, tak jak vypadají, tak to vypadá vždycky náchylnější, samozřejmě, souhlasím. Právě, právě. Ale jako 100% to nedahrou ty týmy jako se 100% úspěšností budou. To je jasný. Spíš jde o to, jestli máme víru v to, že Slavie ty budou potřebovat Sparta. Jo, to já mám obavu, že mu těžký. Ale... Je to, o čem jsme se bavili po tom zápase s Vacínem, jo? Že vlastně Slavia tímhletím sděluje, tak trochu jako bokem, že teda Spartu musí obrat místo té Slavie někdo jiný, ale ten, a to je právě zase ten druhý úhel pohledu na to, na ten zápas, respektive na ten výsledek, že pokud vezmeme v potaz trend, výsledkovej, formu těch týmů, nějaký sebevědomí, všechno tohleto dohromady, tak Slavia vlastně si těžko může myslet, že spíš bude ztrácet body ten rival, ta Sparta, než ta Slavia. Jo? Jako za mě, ačkoliv chápu, co chci říct, Ondro, já dneska Spartu vidím mnohem jistější, mnohem stabilnější výsledkově než Slavii. Souhlasím. Ale je tu B, jo. Že pojďme o Slávy, Sparta v tom domácím derby si to dojebala sama, měla to zvládnout líp, měla je prostě sundat, měla je na lopatě a nepřiblížila se svým výkonnostnímu standardu. To se asi jako pojďme říct i to B, jako jo. A pak si zase vem, jak vypadal projev hráčů Sparty. Za mě, hráči Sparty v tom zápase, nechci říct, že nechtěli vyhrát, ale že až tolik do toho jakoby nešlapali, aby náhodou neudělali kicks, který by pak složitě doháněli a víc by si tu Slávku pak jako zblížili a mohlo by je to vlastně nabourat ještě jako o to víc. Protože všimni si, tam bylo několik pasáží v tom zápase, kdy Sparta ten postupný útok vyloženě předržovala. Vyloženě. Zpomalovala a tohle. Samozřejmě neberu potom v potaz těch posledních 5 až 10 minut po vyloučení Preciáda. Tam už vyloženě dohrávali a věděli, že si jdou pro 0-0, ale i ta pasáž předtím, respektive ten zápas předtím, mi nepřišla Sparta taková, že musí za každou cenu vyhrát. Jo, neměl jsem z ní ten pocit. Souhlasím s Podrym přesně, když srovnáš si Spartu doma s Galatasarayem, vemeš si doma, velký zápas, dobrý soupeř a Sparta doma ze Slaví, vlastně můžeš to jako v uvozovkách srovnat, doma, velký zápas, vypadá Letná, dobrý soupeř a šlapala do toho úplně jinak. Podle mě Sparta přesně, když viděla tu Slaví, jak se jako drží zpátky a vlastně jim stačí ta remíza, tak ta Sparta taky jako s tou remízou je celkem v pohodě. Jo, taky jsme v pohodě. A ta Slávka vlastně teďka si řekne OK, tak nějak pojedem a hlavně, že jsme teda nemáme na ně těch 7 bodů a když půjdeme do nadstavby a budeme jako 2-3 body za nima, tak je to vlastně OK ještě pro nás. A tam prostě v 5 zápasech s těma nejlepšíma si to rozdáme ještě jednou mezi sebou. Jo. Je to o míře rizika, kterou ty kluby do toho zápasu vložily a ta byla v obou případech poměrně nízká, což je vlastně jako OK, na druhou stranu, kdo nám vrátí ty 2 hodiny času už. Co? Nikdo. Já jsem s tím teda úplně v pohodě, jako mimochodem. Já slyšel od té doby strašně moc jako takových těch invektiv vůči tomu zápasu, že to byla nuda, to bylo příšerný, hrozný. Mě to vůbec nevadilo. Já šel domů a říkal jsem si jako OK, to je prostě. Já jsem tě viděl, jak jsi šel domů, ale úplně vyzenovaný, vole. No protože jsem, no jasně, já jsem byl úplně jako v největší jako pohodě prostě. To, jako, víš, tak jako chápeš ty týmy, chápeš ty lidi, co prostě týden trénujou a jdou potom na ten zápas. Ty vole, víš, on, to vrchol pro ně, nechceš to posrat, jo, nechceš si to skurit. Ty navíc výsledek tohohle zápasu, nelhávej mi si nic, kdyby vyhrála Sparta, tak to má prostě důsledky. Jo, pro tu Slávy velký. Takže... Ale jo, ale prostě musíš to dát, viděli jsme 2 derby za týden, samozřejmě, já jsem říkal, že jedno derby se urve,
vlastně se urvalo to pohárový, protože Sparta vlastně vyhrála 3-0 od té doby, co prohrála 0-2. A byl to vlastně jako fotbal, že jo, který vlastně jako fanoušek chceš vidět, že jo, se vším všudy. A pak to druhý vlastně je automaticky zklamání, když nepadne gól a je to prostě takováhle jako technická, taktická bitva, kterou přece jenom pořád jako ani fanoušci fotbalu tolik vždycky jakoby nepřečtou a nevidí v tom tu krásu, co najdeš ty, že třeba Oskar za mě hrál jako fantastický zápas, strašně se mi líbil. Podle mě skoro bych mu dal jakože nejlepšího hráče zápasu. Strašně jsem si ho vlastně, že je to zápas, kdy jsem si ho vůbec nejvíc všimnul v jeho jako kariéře, což neviděl jsem všechny a tak dále, ale přišel mi tam fantastický. Ale právě proto, že to v úvozovkách jako byla trošku nuda, tak ti vlastně, on normálně není vidět. Vyniknou tyhle hráči, přesně vidí, tak. Normálně vidíš tyhle ty Haraslíny a Birmančeviče a ty ofenzivní hvězdy, které vlastně teďka byly upozaděný. Takže ty si najednou všímáš těch jako detailů nebo ty věci, které vlastně normálně nevidíš, protože zastíní to, že dá někdo dva góly nebo udělá dva hráče a to tady nebylo, že jo, moc. Hele, jenom k tomu, to, co vidíme vlastně v Oskarovi, já musím dneska dát obrovský kredit Kajrinenovi, jak on hraje pro Spartu, jak on působí na tom hřišti, co on vlastně dělá za drobnosti, kterých si možná někdo nevšimne, ale tam byla nádherná situace, kdy Lači se zkusil pustit jakoby do dvou frajerů, kdy možná, jak je asi trochu jako kratší knot prostě, jak to zkusil prostě, že to vyveze ten balón, zkusil to jako trochu na riziko. A ten Kajrinen si toho všimnul, byl v tu chvíli od něj, řeknu, nějakých 8 metrů a během vteřiny ho zblížil prostě na nějaký metr a půl, protože už si říkal, hele, jde do toho, ztratí to. A bylo krásně vidět, fakt se mu to nepovedlo, tomu mladšímu ten balon vypadl a vypadl přesně k tomu Kajrinenovi, který to jenom srazil zase na toho stopera ten balon a Sparta obehrávala dál. Strašně chytrý hráč, Kajrinen, strašně chytrý. Možná zajímavá otázka, kdo je lepší současný formě, Oskar nebo Kajrinen pro vás? No. To je strašně těžký. Prostě za mě Kajrinen má kolem sebe lepší ten support cast. Jo, když si máš totiž stavu Slávě, jako v nějaký nadsázce, tak tam byl jediný jakoby vlastně rizí fotbalista v neděli Oskar. I vinou těch absencí. Jo. A je to prostě obrovsky znát. Kajrinen má kolem sebe v tuhle podle mě chvíli jako lepší kádr. I bych dal kredit Chytilovi teda. I bych dal kredit Chytilovi, co ten úra je. Zároveň bráně neuvěřitelný. Souhlas, ale oba jsou fantastický. Jenom ještě dohraju toho Oskara, jo. Sorry, já bych řekl, že ten Oskar, třeba se často i poslední dva roky mluví o tom, jestli někam nebude odcházet, jak je vlastně pro Slávy důležitý, jo. Jestli to není na přestup nějaký, třeba ven. A já bych řekl, že vlastně jako neodejde, protože nikdo za něj nezaplatí ty prachy, jak on je cenej pro Slávy, jo, tak. Aby jsme si rozuměli, protože on tím, že nemá body, tak jako střední tak. Záložník osmička, si budem říkat, tak nebude zas tak jako žhavý zboží pro ty kluby venku, řeknu Bundeslize, nebo tak, ale tím, jak je cenej pro Slávy, tak nikdo jim jako nezaplatí tu částku, o kterou prostě by Slávě měla za něj dostat, co se týče vlivu na její hru. Musel by někdo předsadit jako vlastně tu produktivitu nebo tu produktivitu ho upozadit a jenom si všimnout týho hry, která je jako na standardní. Slavia dneska řekne v pohodě 10 milionů eur za Oskara. Na transfer marketu tady někdo psal, že má tam teď 5 přes tou polovinu. Chci posunout téma a to je Bořil. Protože hodně jsme se o něm bavili a frajer dá derby úplně na pohodu, ještě vyfauluje Presiáda. Co na ně říkáte? Skvělý zápas pro mě teda. Musím říct, že jako on vlastně hrál vlevo, já jsem to i tam rozebíral ve studiu, on hrál vlastně na Birmančeviče, dá se říct skoro osobní obranu, jo, tak tady Birmančevičem se můžeme bavit pravděpodobně pro mě teda nejlepší hráč naší ligy. Poradil si s ním v pohodě, udržel emoce a pro mě ty defenzy jako Bořa, Vlček byly skvělý. Určitě kredit jako za to, že vlastně ty nemůžeš reagovat jenom na Birmu, ale musíš vlastně i koukat na ten tandem s tím Preciádem, že jo, což je jako vlastně smrtící kombinace a tohle to on zvládl snad až na jednu situaci, myslím, že v jedné situaci ho ten Preciádu vysprintoval z toho kraje, jak šel potom. Jo. Tak, ale tam přesně tu situaci jsem přesně rozebíral, ale v této situaci by Preciádo přesprintoval úplně každýho, protože to tak, dostal od toho Birmy přesně na offside lineu, víš, když jsi rozeběhnutý, to by ho nechytnul prostě ani Marcel. Jo, velice složitý.
Kredit za to, že to přežil. To fakt vypadá. Ale ten presiáro, ten ho sundal, to já jsem rád, že Béře jako dýchá. Tak to je jako jedna věc. Takhle, tedy zvá to, jo, jako všechna čest, vůbec žádný problém, ale na tom mým názoru z podzimu, že je úplný nonsense, že prostě hraje takovýhle zápasy, zatím si stojím a budu si zatím stát dál. Slávě už má být dávno jinde stát na jiných hráčích, než je toto. A myslím si to třeba i v případě Lukáše Masopusta. Úplně stejně. To se Slávě prostě zastavila v čase. Ten fotbal je jako jinde už. A zatím si stojím. Navzdory tomu, že derby obstál. Ano, obstál. Může Slávě, že si ho měl hrát, protože měl dostat v poháru redku, ale tomu jako neberu, ale za mě to je nesmysl úplně, co dělá Slávě. To myslím. A ty si myslíš, že Masíčko nebude v repre a že jako nebude hrát? V repre? No. To bych byl poměrně překvapen. Já, no. Ale kdo Vacino podle tebe teda, jako když vím tenhle zápas, by měl hrát místo Masopusta? Tak jako tam do tady té čtyřky máš tam maximálně jako Lukáše Provoda, jinak tím, že máš za Fejry se Ševčíka a tady ty tak tam vlastně... Fopi, nestaví to na jeden zápas, ale na nějaký trend, ten Masopus má silnou roli Slávy dlouhodobě. Já vím, ale když budou všichni zdraví, tak Maso podle mě hrát nebude. Jako, jo, tam byla tam zkouška s tím pravým stoperem, ale teďka, když budou podle mě všichni... To bych byl opatrný s tímhle, jo, když jsem ještě první jedný zápas. OK, všichni jsou zdraví, tak řekni mi, kde bude hrát Masopus. Všichni ve Slávy jsou zdraví. Dovedu si představit, že ho trpíš už úplně kamkoliv. Jestli ho tam dá nebo ne, to je vis major, ale netvařme se, že Masopus hrál jenom proto, že chybí hráči. Hrál pro někoho s Jabloncem, určitě tam byly jiný varianty, jo, hrál pohárový derby, určitě tam byly jiný varianty, zase jako netvařme se, že Masopus je znouzecnost a že to je pozice Standy Tesla, který jde, když prostě jsou všichni útočníci mrtví. To tak jako není. Navíc ho strašně chválí jako Masopusta, ne? Trpíš pořád. A já říkám, já jsem si v pohodě, já říkám svůj názor, podrytej nadhodil Teplice, asi o nich budeme mluvit, podívejme se na výsledky Teplic, podívejme se na hru Teplic a podívejme se, jaký dva stopeři hrajou v Teplicích a co je to za hráče a komu patří. Další takový stoper je v Pardubicích. Já prostě v případě Slávy mi to nedá absolutně smysl, že tam hraješ Bořila. A Igor Ogbu, pro někoho nejlepší stoper ligy za 10 milionů eur někam v létě, tak sedí. Tak sedí prostě. Klíčovém zápase. No tak protože nevypadal úplně nejistěji, ne? Asi. Tak, podle něho tam tak že tím pádem. Ne, nemáš odnoho dát takový zápas. Radši to nebylo, protože nevypadal nejistěji, ale tam realizační tým Slávy hodně dává důraz na takovou jakousi symboliku nebo zkušenosti s těma konkrétníma soupeřema. Tam oni vycházeli rozhodně z toho, že Ogbuovi obecně nevycházejí derby. Jo. Tam tuto věšli tohleto, stejně jako šli u brankáře, šli touhletou cestou, kdy vlastně oni ve Staňkovi vidějí takovou tu auru toho golmana, který víc uklidní obranu, který je, řekněme, možná i jako výraznější osobnost, možná, jo, a to byly určitě dva posty. Klidně k tomu přidám i Bořila jako třetí moment toho. Oni šli tutově v těch třech případech, prostě striktně po zkušenostech derby a potom konkrétním derby, ne po formě těch hráčů. Abychom opustili už derby, poslední téma Staněk, jestli nebudete mít nějaký super důležitý jiný. Od teďka nová jednička začíná jakoby chytat a Mandous sedí. On byl jedničkou podle mě od té doby, co podepsal smlouvu ve Slávy, akorát se zranil. No dobře, ale... Jakože ta nula je jasná a pojďme a Mandous už nepůjde ani na AC, ani na ligu a začíná sedět. Ne, tím, že samozřejmě Slávě má hroznou smůlu, že se jim na Evropu zranil Ondra Kolář, že jo, takže museli dopsat Jindru Staňka. Takže prostě si myslím, že Jindra Staněk půjde i na Evropu a samozřejmě tím, že Mandous prostě, ať je to, jak je to, tak neodstartoval 100% ten začátek, jo, nějaký ty 4 zápasy nebo kolik, nebylo to od něj 100% a Jindra Staněk, která musím říct, že vypadal prostě dobře, neměl těžký zákroky, neměl to, ale vypadal dobře. Okay. Jo, mě překvapilo těma nohama, tam vlastně snad jestli jedna nebo dvě špatně vyřešené situace, jinak jako velice dobře, brankářsky vlastně na něj pořád nic nešlo. Ještě bych tady s tím jako počkal, s tím jeho hodnocením toho přínosu pro Slávy, ale v tom interním souboji, jak říká Podry Fopy, tam je to jako daný, tam pokud se něco nestane a on bude držet zdravotně, tak si myslím, že je to jednička. Což ale neznamená, že třeba poháry nebude chytat Mandou, já nevím, jak to mají ve Slávy jako rozhozený v tomhle směru, jestli třeba na AC nepůjde Mandous. No,
já si myslím, že už tenkrát, když vlastně se Jindra Staněk zranil, tak ze Slávie, já nevím, jestli to říkal přímo pan Trpišovský, čili jako hlasy, no tak poháry stejně vždycky chytal jako Aleš Mandous, jo, takže ty poháry stejně bude chytat, no ale nebyl bych si tím vlastně teďka tak jistý, jak jsem říkal, po tom neúplně šťastným startu sezóny pro Aleše Mandouse. Může být. OK, pojďme dál. 1-1, 2-2 a 3-3, se dá říct, že byly výsledky. Slovácko dalo 3 góly, Boleslav dalo 3 góly, včetně toho Haluzyho posledního. A asi to bylo větší trápení, než byl nakonec úsměv. A Plzeň vedla 3-0 a Pardubice v 10 lidech je ještě ždímali v poslední minutě. Mohli urvat body. Tak začneme u té Plzně. Šulc pořád není na repre s dalšíma dvěma golama? Bude. Já jsem přesvědčený, že bude nominovaný. Já bych nebyl tak přesvědčený. Samozřejmě bych chtěl, aby byl nominovaný. Ale nebyl bych si tak jistý, jako je Podry. Samozřejmě, pokud se budeme o nějaký jako aktuální formě posledního třeba měsíce a půl, tak by tam bejt měl, že jo, ale... No a počkej, si... a kolik říkal, kluci už to mají v repre určitě vyřešený, přece. Mají z velké části, je to pravda, z velké části, no takhle, z velké části Ivan Hašek má představu o té nejbližší nominaci, tam už se rozmýšlí jenom jako opravdu o nějakých drobnostech, myslím si, že ještě... A ty jsi myslel pod jednu nominaci, trikon co bude, nebo na euro, jak jsi říkal s tím šulcem, ne, že teďka, bude? Teďka. Já myslím, že myslíš euro, teďko ne. Teďka na březnovej sraz by měli, co mám informaci, měli by jet, což je zajímavý, Šuly a měl by jet mezi útočníkama, by měl být i Tomáš Chorý. To jsme nadšený teda opravdu. Mě to přeskočilo, Tomáš Chorý? Jo. To jsi vzal jako Plzeňáky, jo? Jako, že... Teďka, když se bavíme o Plzni. Kompletka. Všichni dva. Tak máš tam ještě Kalmacha, jo, když tak, kdyby náhodou. A je možný, že pojede ještě Hranáč. Hranáč ještě pojede. Toho bych tam chtěl vidět, musím říct. No tak poslouchej, je těžký vlastně nenominovat kluka, který vlastně není útočník, ale dává každý zápas 2 nebo 3 góly, ne? No hlavně proto, že ty ho můžeš relativně dobře využít na více postech, jo, což hraje pro ty trenéry poměrně velkou roli. Jo. To znamená, on nemusí být v žádném případě členem základní sestavy, ale může být pro tebe užitečný. Což asi nebude, že jo, jako pravděpodobně. Tak, ale samozřejmě 14. 15. hráč může být super. Že? Mimochodem, Young to dal vítězný gol. V Itálii extrémně důležitý. Tak na toho jsem úplně zapomněl už. No, asi nepojede, ale jakože vlastně hraje pořád nejvyšší italskou a dal vítězný gól, který dost pomáhá k záchraně, jako jeho kmeni. Takže... To může říct. Jeho kmeni. Jeho kmeni, ty už jsi taky pěkně zdegenerovaný. Úplně. A to jste na začátku. Tyhle, oni už jsou skoro na konci, ne? Ne. Na konci zdaleka nejsme. No, tady se někdo ptá, kdo bude nominován z Baníku, tak to je samozřejmě dobrý dotaz a to jim naprosto přesně. Celkem rychlá odpověď. Tam by možná na hraně mu být Rigo, kdyby to nebyl Slovák. No, na hraně slovenský může být. No, tak Plzeň to zvládla. David Jirek hraje uvolněně, jak jsme říkali, že vlastně jako o nic tak trošku nehrajou, že mají bezpečný polštář nahoru i dolů. V čemž může být vlastně ta zajímavost toho zápasu s tou Spartou, protože oni samozřejmě budou extrémně přikládat důležitost té Ženevě. A pak doma, jasně, přijede ti jako Sparta, chceš jako za každou cenu, jasný, ale vlastně pořád můžeš hrát uvolněně. Jakože můžeš to zkusit, ne? Že nemusíš hrát jakože na bod, vole, doma proti Spartě. Nebo jak to vidíte, ten zápas? Jakože když bychom si měli říct, tak co to vlastně čekáme, když tyhle ty dva týmy po tom čtvrtku uvidíme v neděli ve Štruncových sadech? Jako takhle, když to řekneš, tak sám si vlastně pokládám otázku, proč by Plzeň doma se Spartou betonovala? Kvůli čemu? Jako? No. Jo? Kvůli bodu, jako, aby si pak řekli, že jako 0-0 fajn, to jsme rádi. Já myslím, že to může být relativně otevřený zápas a že budou oba dva hrát o výhru.
no, jak říkáš, vlastně jim jako, jestli získají jeden bod nebo jo. nula, zase to jako tolik blbě, že když to řeknu, pro mě neřeší, jo? Spíš jde o takovou tu prestiž prostě svalit doma Spartu. No. Vlastně? Přesně. Já teda jako jednak si myslím, že teda takhle, já nevím, kluci viděli ten zápas s Pardubicima, kde se tam teda Plzeň moc nelíbil extrémně. Jako. No, zejména v té poslední fázi zápasu. Jako tak. Dojem jako nějakýho válce, teda musím říct. A to vlastně dávám jako celý jaro teda, úplně. Jo. A samozřejmě pro Plzeň teď je ta priorita jakoby daná, a jestli by doma k tomu přistoupili tak, že a Rochary bude chtít vždycky porazit Spartu, vždycky, byť vlastně oni se jako nehrajou, tak vždycky to bude chtít zvládnout samozřejmě, pokud by Plzeň si to šla se Spartou jako rozdat otevřeně, jakože vlastně nemáme moc o co hrát, tak se bojím, že dostane na držku. To je přesně to, co, jakoby, čem jí ta Sparta jako roztrhá. Jo, ale, takže já to nečekám. Já čekám, že Plzeň bude hrát opatrnější. I v kontextu, i přesto, že jim vlastně o tolik nejde, protože když bude hrát ze Spartou otevřený zápas, tak si myslím, že nemáš moc šanci. Zajímavý je, náš partner Tipsport samozřejmě má vypsané kurzy a 87% lidí sází na Spartu, která to má 2,33, Plzeň doma 3,11 a jenom 6% lidí. Je to strašně vysoký kurz za mě. Já jsem už právě z toho všim na tom typáči. Za mě je to hrozně vysoký ta dvojka. Jo. A zase nechci se vrátit k podzimu, kdy jsme měli rozdílný názory s Foupim, jak moc velký rozdíl mezi těma dvouma týmama v tom zápase, za mě obrovský herně. Takže já si zatím furt stojím, že je to prostě rozdíl. Že je to prostě jako rozdíl a že se opět může ukázat a 2,33 mi přijde jenom proti kurzu, teda jako ty vole, že by se to mělo jako hrát. Je to nabídka, bez pochyby. Za mě 100% teda. Pojďme dál. I v kontextu toho, že Sparta necestuje, Plzeň letí Švýcarsko zpátky, mají tam to cestování. No. Pojďme dál. Kauza Olomouc, která doma hrála 2-2 pod novým koučem s Klokanama, ale samozřejmě kauza Olomouc je poněkud širší a my k ní konec konců zanedlouho vydáme velmi zajímavý obr rozhovor s mužem, který jen tak rozhovory nedává, když to natýzuju, a už asi všichni víme, o kom se tady bavíme. Tak, no, to je náš krásný nedělní výlet do Olomouce s Podry. Tak jaký, jaký jsou máte? Řekni, v kolik jsme vyjížděli. To je úplně nelidský. A to ty lidi vidí, vole, jak tady počíme krev. No, 7, vole. Chápeš to? To normálně lidi spí. Já teda už jsem já myslel, že řekneš aspoň ve 4 nebo v 5 a ty nakonec řekneš v 7. To je každý pozím do školky v 7. V neděli, vole. Takže je to tak. Kruto přísný. Vacíno, co ty položíš na oltář fotbalu? To jsem jako... Rovnej dělník fotbalu. Já jsem tady pro vás, kluci. Já jsem vám problém ubytovat. On si každý myslí, že se to udělá samo, ty vole, ale hovno, vole. Ty dřeš? Je to tak, no, je to tak. No tak a dovezli jste nějaký body z Olomouce, kluci, teda? Dovezli jsme hodinu 20. Řekněme, jako našlapanýho. Našlapanýho povídání. Velmi hudný, si myslím. Jo, jo, ok, tak se těšíme. No a tak v Sigma dneska vydala oficiální vyjádření, tak jak čtete i z hlediska toho, že máte za sebou tenhle ten 90-minutový rozhovor bezmála tu situaci kolem Sigmy? Chceš začívat, Cíno, nebo jako já k tomu nějaký komentář mám, jako, je to samozřejmě, on je to složitý obecně, ale Sigma ví, proč takovýhle prohlášení samozřejmě dává. Je to zcela logický postoj nebo postup klubovej a ví, co dělá, přesně, jo, protože tenhle ten duel mezi Sigmou a vlastně Michalem Kvasnicou se dá se říct smrsknul na tvrzení proti tvrzení, v němž někdo má větší oporu, řekněme i té obecné veřejnosti, to bych asi dneska řekl Michal. Na druhou stranu je taky potřeba pro ty svoje tvrzení držet nějaký důkazy v ruce a myslím si, že to je jakoby moment, na který zahraje Sigma, nebo hraje na něj. Jo. A jako jak tenhle ten spor dopadne, jsme v právním státě, no, takhle to řeknu. Jako. Z toho je to patrný celkem. Ale to z toho moc neřekl. Ono to mluví. Jako mám na blade na Sigmu? Nebo mám na blade na Kvásu? Ne, vůbec jako, ne. Já bych potřeboval, aby když vlastně jenom že tak dívají se na nás lidi, kteří jako úplně to nežijou. Takže v minutě zhrnou tu kauzu, o co vlastně jakoby jde, kde stojí dva tábory a jaký je náš názor, kdyby to někdo z vás dokázal.
Já to asi dokážu. Já si myslím, že si na to věřím. Je to, hele, je to vlastně jako jednoduchý. Je to, a vlastně už dá se říct, letitý spor na úrovni Sigma Olmouc a Michal Kosnice z deníku Sport, který se v reakci vlastně nakonec Václava Jílka, který byl odvolaný, opřel do Sigmy a především do jejího bose nebo sportovního ředitele Ladislava Mináře a nařknul ho nebo poloobvinil z nějakých věcí, typu, že jsou někde zatajované nějaké nabídky pro hráče, že se možná někde jako trošku vyvádějí peníze, nebo tak jako chce jako ztrácej a tedy. No a samozřejmě to je bod, kde, jak říkal už Podry, Sigma prostě řekla asi dost, pokud tady to vy o nás tvrdíte, tak to pojďte jako doložit, pokud to nejste schopný doložit, tak se omluvte, což je za mě úplně OK postup, byť se to moc neděje v českém fotbale, je to jako výjimečný, takovýhle vlastně až jako veřejná výzva tomu médiu nebo tomu novináři. No a teď je vlastně z mýho pohledu míč na... A já nechci posuzovat, kde je pravda, protože trochu do toho vidím, myslím, že tam jsou ještě jako jiné věci, které ani jedna strana nevytáhla ven a věřím, že ani jako nevytáhne, že by mi to přišlo teda hodně jako zbytečný a dostal bychom se asi někam, kde nikdo nechce jako bejt, ale jsem teď vlastně zvědavý, jak to bude pokračovat, protože z logiky věci teď, a jak říkal Podry, jasně, nějaká ta veřejnost jako stojí za někým, to je úplně jako OK, ale když ty si jako někoho našknul, tak by si měl teď být schopný vytáhnout tu munici a doložit to, protože pokud to neuděláš, tak se to velice snadno otočí proti tobě, už může být v nějaký trestně právní rovině a i s pohledem jako image je to na hovno. Když někoho našneš tady z toho, tak musíš mít nabito. Že když tě pak přesně on vyzve a ty teď budeš mlčet, anebo to budeš okecávat nějakýma, já nevím, zdrojem, já nevím, my se vlastně už Michal nebo Sport na to reagovali, já jsem nekoukal, já jsem dělal tu výzvu Olomouce. Tak teď prostě buď ukáže, máš nabito, a když nemáš, nebo to neukážeš, tak se to vlastně jako otočí proti tobě. Je to to riziko do toho jít nebo ne? Já si myslím, že a nechci vůbec tady Michalovi nic jako zkazovat, myslím si, že to neudělal úplně rozumně. To jeho vystoupení, který tady to celý jakoby spustilo. Myslím, že to od něj nebylo promyšlený. Já jsem proto strašně zvědavý na ty reakce na ten rozhovor, který jsme v neděli udělali na Sigmě, protože na Ladislava Mináře je všeobecný nějaký názor, řekněme takovej, že lidi ho vnímají jako svým způsobem hulváta nebo člověka velmi takový jako extrovertní povahy, ještě řeknu velmi mírně. A samozřejmě my jsme mu pokládali jednu za druhou ty otázky, řekněme ty palčivý, který vlastně on i v tom sporu řeší. A jako opravdu mě zajímá, jak na to lidi budou reagovat. Řekněme, v jejich očích, do jaký míry Ladislav Minář odpověděl dostatečně na ty otázky, potažmo, jak třeba i působil v průběhu toho rozhovoru. Hmm. Okay. A Podry, v tvých očích odpověděl dostatečně na ty otázky? Pojďme se o tom pobavit příští týden. Okay. Protože takhle mě to zajímá. Až uvidím, až uslyším Podryho názor, tak vlastně ten tým ze mě trošku vyprchá. Takže vlastně mě to taky zajímá. Napadlo mě, že se zeptám Fulpy na to samý, co ty. Ale jakožto člověk, co dělá teaser každý týden, tak tady bych to nechal. Děláš to trošku díl než já, no. No ne, protože bych se dozvěděl víc, než teď. Jasný, chápu. No tak jo, tak fajn. Tak, jinak pan Saňák, teda první bod s Olomoucí 2-2, byl to takový svížnej zápas, který jako nějakým způsobem asi lidi bavil, byť Olomouc asi chtěl spíš 3 body, ale to Bohemka taky, tak asi k tomu není nějak potřeba se dále vracet. Baník ve Zlíně, no tak... Válec. Poháry, Evropo. Ty vole, kámo. Na pohodu, úplně jakože s prstem v nose, vůbec nešťastný gol. Čistá hlava. Trefená sestava a... No, ne, tak můžem si říct, že samozřejmě vy jste mohli dát ještě 2-3 góly, že jo, jako Tanko. Ten zápas jste vyhráli zaslouženě, jo, pojďme si říct, že to nebylo, zápas jste vyhráli zaslouženě, samozřejmě tam přiznali to vlastně všichni i ze Zlína, i pan Červenka, tak, že na Zlínu se podle mě strašně podepsal, samozřejmě na těch menších týmech se podepíše strašně moc pohárový zápas, když oni ho hráli 120 minut, a hráli ho fakt jako úplně na krev proti tomu Liberci, jo, takže když máš ten kádr, nemáš tak široký jako Sparta, Slávy a Plzeň, tak se to na tebe podepíše. Doufáš, že třeba ne, že nakonec, když si postoupil, že se svezeš na nějakém tom entuziasmu, ale prostě si myslím, že Zlín to vyloženě dohnalo v tomhle zápase, když jsem viděl nějaký části.
Jediný, který ale obstál naprosto na 100%, za mě gólman Stanislav Dostál. Velký palec nahoru, jak i třeba, když si vezmeme zpětně ty situace, jak řešil proti Tankovi, ty nájezdy jeho. Jako já měl pocit z toho kluka, z toho Standy, jako by si to užíval, jako by věděl, co dělá, toho Tanka si i trochu naváděl, nebo jako by přesně ta situace byla pro něj, jo? Jako cítil se v ní komfortně nebo přirozeně, jistě. Ale to je ono, že jako že v golmanovi, jasně, on má taky v nohách 120 minut, ale prostě je to jiný ten golman, že jo, vlastně to jako necítíš, dá se, že se řeknu blbě. A Standa Dostál, on je můj ročník, my jsme spolu bývali i v repre, a když jsem byl ve Zlíně, tak on jako když má zápas, kdy, což má teda často ve Zlíně, omýval, kdy jako toho na něj jde hodně a musí řešit hodně situací, tak on se dostane pak do takový flow, do takového jako fanatismu, bych řekl, a někdy to má i na tréninkách a je vlastně najednou strašně těžký mu dát gól. Já myslím si, že v tomhle byl a o to větší smůla je pro něj, že vlastně dostal takovýhle halus, no, tady jedinej. Jo. Ok. No, jakože, hele, potkal jsem se, když jsem byl v Ostravě, tak jsem se z hodou okolností potkal s někým z Baníku a z klubu. A vlastně si myslím, nebo tak jsem to jakože načuchal relativně napřímo, jsme si to řekli, že jo, ale říkali jsme, že to bude nějakou chvíli trvat, než si vlastně jakoby to sedne. Ano, počkej. Posrali se vlastně samozřejmě jako věci, které se jakoby neměly stát, ale vlastně jako vnitřně pořád jakoby věříme, že to pořád může teďkom jakoby začít šlapat. Tak jenom říkám, že takhle jako mi to bylo prodané. Takhle na mě přesně Baník mimochodem působí. Přesně tak, že oni vlastně si jdou jako pro tu, že furt hledají tu jistotu nějakou, sami sebe v něčem jako utvrdit. No a tohle to asi je k tomu jako lehce svádí, protože se povedly nějaký výsledky za sebou. No. Hele, to už je třeba po 10. sezóně, kdy se tady to Baník může říct, že prostě vystřelí z Aurory, ty vole, Motika vystřelí, vyhraješ a vlastně si to jako sedlo, jo, pak dvakrát prohraješ a zase budeš jako řešit, co dál. Že to moc nesedí. Podle mě je prostě špatně, že se Baník tady tím nadále jako obelhává znovu a znovu. Na druhou stranu jsou pátý, takže si, Ondro, možná ty lísky na tu Evropu jako předchyť, abys to pak měl podchycený. Jako. Že je to blízko, navzdory všemu je to blízko. Nazdory všemu je to blízko. No, já samozřejmě budu stát za svým klubem, takže když to říkají, tak prostě je to tak. No, ty jenom s Olomoucí, takže uvidíme, přesvědčíme se, jestli ta domácí jejich kletba a neschopnost doma vyhrát bude prolomena. Ale doma Olomouc venku Pardubice bude zajímavý dvojboj teďka v další. Já tam trochu koštu jeden bod a už zase moc úplně nevíme, kam směřujeme. Ale třeba ne. Vole, jeden bod by byl jako asi přísný z tohohle dvojzápasu. No ale když tak pojďme si říct, když dají 6, tak co? Tak Evropa. Když dají 6, tak se poprvé podle mě jako můžeme bavit, tak udělají 3 zápasy výhry v řadě, jo, a poprvé se můžeš bavit o tom, že vlastně vždycky to bylo jeden zápas najednou, super, jeden na hovno, nebo dva na hovno, pak zase, jo, a tak kdyby teda udělali teďka 6 bodů, jak ty říkáš, tak to jsou 3 zápasy v řadě, když se jim to povede a můžeme se bavit o tom a možná, že to je teda to, co už to není jeden zápas, ale už to jsou 3 za sebou, tak možná je to tady, to, na co jste vy všichni Ostravaci čekali. Dobrý, Ondro, ale Teplice jsou 3 body za váma. Když vás skočí, tak ty se sem ani nemůžeš povrátit. Kdyby vám Teplice vyzobly Evropu, to místo, tak to myslím, že bych ty vás to měl blbý. Já bych to měl blbý, samozřejmě. Hele, proto si teďkom tady dám pořádnou dávku. Jo, je to obrovský pancake, na tom peanut butter, crunchy, na tom javorový sirup a ovoce. Abych s cukrama vydržel, kdyby náhodou Teplicím se to pořád takhle dařilo. Tak když jsme u Teplic, tak je to vlastně Podryho skokan týdne, když to takhle řeknu, nebo tohle. To si ještě vem, že oni mají doma tu plichtu s Karvinou 2-2, kdy o ty 2 body přišly opravdu v poslední fázi zápasu. To by byly bod za váma dokonce, Ondro. Vlastně pomohli Teplice vyprovodit hlavníma dveřma trenéra Kozla, když to takhle řeknu? Neřekl bych nutně, takhle bych to nestavěl, jako přiznám se, že to, proč jsem mluvil o Teplicích, se netýkalo Luboše Kozla úplně.
Ale... No, jakože dobře, ale byl to důležitý zápas pro Liberec, protože vlastně otočil postavení těchto dvou klubů jako totálně na hlavu. Že? Už Kozel má za sebou šílený týden. Vypadli z poháru, kde si věřili, že by třeba mohli urvat i tu trofej a tím pádem Evropu. A teď si vlastně ztratil takový zápas. Takže za mě to vedlejší efekt, jako ne vyhodili, ale že si možná i ty lidi jako potvrdili, že tudy opravdu... No, tak bych to řekl, že vlastně, řekněme, zklamání budoucích majitelů nebo příštích členů klubu... Čekali jsme, že to posereš a ty se nás o to někdo jako přesvědčil, takže už to jako vlastně víme. Ale on, jako je to těžký, když posereš on ve Zlíně, že jo, tam dostane Dumbia za úplnou debilitu, kdy veme balóna, nakopne ho prostě do Janeckého, dostane v první půli červenou kartu a teď ten Kozel tam máš nějaký plán, že jo, teď jako na to čumíš a řekneš si ty, a teď pak ještě vyrovnáš deseti, že jo, hraješ, jdeš do prodloužení a nakonec ten zápas vlastně jako podělá, že vypadneš a zůstane ti těch 120 minut v těch nohách těm klukům a jedeš do Teplic, jo, takže tam jako byla, myslím si, v těch Teplicích vlastně malá naděje po té středě, ještě tím, jak jsou Teplice rozjetý, tak podle mě byla malá naděje na to, že tam prostě Liberec bude schopný něco udělat. Jo, ale zase nebrá bych tady tomu kredit jako Teplicím a to asi o tom bude schopný mluvit jako podry víc, ale třeba pro mě, co je pro mě jako zarážející, nebo vlastně to začám vnímat, že když tak jako sledují zákulisí, kdo jak by mohl letě řešit trenéry, jakoho a bla a Slovácko a Olomouc a Maník a něco, bla, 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 tak vlastně jako jméno Zdenka Frťaly tam úplně jako nepadá v nějakém tom mixu. A já si skoro říkám, ty vole, kdyby do Baníku přišel někdo typu Zdenka Frťaly a nechal ho tam tu práci, vole, jako dělat, jestli byste na tom nebyli velice rychle, zdaleka líp, než tady s těma vizionářima, co jste tam jako měli. Tak to vím, že mi jako přijde zajímavý, že vlastně on vládí fakt dobrou práci, protože a podle o tom, my jsme se bavili, jsme vlastně jeli z té Olomouce o víkendu. Co víš, jaký Teplice měli ještě třeba před půl rokem kádr, vole, jako, no, před rokem. A vlastně i teď, když se přijde na tu soupisku, tak se jako úplně jako neposereš z toho. Ale jak oni jako hrajou a hrajou i do, jako bezpečný fotbal, ale jako dobrý fotbal, se na to jako hezky kouká a to jde za ním. To jde prostě jako za ním úplně jednoznačně. Jde o to, jak by pan Frtěla, on tenkrát vlastně už postoupil s Hradcem, jo, a vlastně odcházel tam odtud, i když vlastně mohl si užít ten Hradec první lize, protože podle něj jako on chtěl být v Teplicích, ne? Myslím, ne, musel bys jako pár těch tažnej volu na ně, jako někam. No, jo, jakože on jak vložně chce být v Teplicích, jako když mu to místo, jo, takže to asi není úplně o tom, že by možná někdo, ještě, samozřejmě. Když ještě to bylo trošku, ne? Jo, nebo tak podry, pojď, ty o tom... Ne, je to vlastně Zdenko Frťala, jak tady píše třeba i Robmar, asi z Teplic nepůjde, ale to je vedlejší věc, ten fotbal málem jako opustil, když to tak řeknu, protože má nějakou, řekněme, jo, má nějakou osobní situaci, a to nemyslím nějak špatnou nebo tohle, ale řekněme, že má tak dobrý vztah se ženou, že... Občas jeho ženu prostě štve, jeho vypětí časový a tak dál a on je ochotný jí poměrně dost naslouchat i v nějakých jejich názorech na pracovní věci. Musí to být tak, že je zvyklý naslouchat. To je úplně nová trošky, ale... Zdeněk Frťala je úplně nová trošky člověk, on naslouchá, že? Je to jeden z nejvýjimečnějších lidí v českém fotbale, takhle to řeknu. A vůbec si neumím představit, že by kdy přijal nabídku, zejména v této době, že by kdy přijal nabídku Baníku, kdyby někdy měl přijít. Neumím si to vůbec představit. Ten člověk by si tohle nikdy sám nezpůsobil. Nikdy. Prostě on odcházel z Hradce, tehdy po tom postupu, jak to přesně zmiňoval Kolby, odcházel po postupu, aniž by tu první ligu s Hradcem okusil. Do dneška v Hradci na něj vzpomínají velmi rádi, velmi v dobrým. A on vlastně, to je jako symbolika. Vůbec mi nejde o mě. Já jsem rád, že jsem vám tady pomohl. On ten tým mimochodem velmi dobře připravil na ten postup do první ligy. Do dneška Hradec součástí první ligy je a řekněme si stabilizovaný. A jemu jako o to vůbec nešlo. Chtěl řekněme nějaký klid i osobní a tak dál. A Teplice ho museli hodně přemlouvat, aby Zdenka získali. A vlastně to, proč ho získali, byla domluva ta původní, že půjde k mládeži. Mm-hmm. Vůbec ne k Ačku. Ne, on prostě chtěl dělat, on nechtěl dělat ligový profesionální fotbal, on nechtěl dělat. Ukecali ho tenkrát na mládež, na šéftrenéra mládeže, no ale pak se nechal později zlomit prostě na to Ačko. Ukazuje se, že on prostě umí komunikaci v kabině, nedávno o tom mimochodem mluvil ještě pán Chaloupek, umí mezilidský vztahy totálně a rozumí fotbalu. Jednoduchá věc.
jak říká Jan Bastarka, trenéra dělá mu... klukama, protože vlastně ten jeho kmen je hodně, hodně mladý. Ale otázka je, co tam zůstane jako kámen na kameni, jako po sezóně? No, v podstatě ty musíš brát potaz to, že dneska Teplice jsou docela dobře zainvestovaný mančaft, docela dobře, ale rozhodně ti po sezóně odejde ještě pán Chaloupek, jeden z hráčů, který hraje stabilně a jsou důležitý, stoper, a s velkou pravděpodobností ukončí hostování i Daniel Fila. No, nebo to hostování vyprší. Je otázka, co pak s Danielem Filou bude, což je zase velmi důležitý střelec pro ten tým, ale je docela možné, že to Slavia s ním v létě třeba zkusí, alespoň v přípravě. A mladý Urfaluši, ne? Asi tam taky jako nevíte. Kričfaluši, informace, Kričfaluši je jejich. Kričfaluši ho dělali... Na ten syn Tomáše Urfaluši, jo? Ale Slavia má zpětný odkup, a dobře si představit, že i v létě, že on vypadá, opravdu ten Ondra vypadá jako dobře. A to je, na co jsem narážel, jo? Máš tady prostě Chaloupka, máš tady Kričfalušiho, máš tady jako Vlčka, bez tady, vole, trápí jde jako s Bořilem. Dobrý, tak tady tu sezonu nějak dohraješ, OK, ale pak už to nemůže být vůbec. Já jako vím. Vacíno, já se do toho nechci zase zabředávat, ale tam my jsme se o tom tenkrát bavili, že jo, před nedávnem, že tam u něj samozřejmě na hřišti možná bude lepší Chaloupek, když půjdeš do skills, ale ten leadership ti neudělá teďka ani Chaloupek, ani Kričfaluši, ani Vlček, že jo. Ale to je leadership, no. Který zatím to vypadá, že bude potřetí a sebou bez titulu Slávy. Tak takový leadership, tak to mě vůbec nezajímá. Myslím v tom zápase, ne? No. Nicméně, abych se vrátil k Frťovi, hele, málo kdy se ti stane v tom zákulisí, a to asi Podry jako potvrdí, že ti všichni budou o jednom člověku jako mluvit vlastně jako v dobrém. A Zdeno Frťo, jeden z těch výjimečných fakt případů, kde málo kdo ti o něm řekne cokoliv špatného. Jako. Nevím, jestli mu tady tímhletím teda neděláme trochu medvědí službu, protože on už se podle mě červená až na zadku, jak ho znám, ale... Tomu jako, až jednou řekne, že bys tam měl natáčet, tak ten se mu je podat střelit, vole. Bude mi na svědomí. Už vlastně, jako přiznejme si, i ta historie jeho, řekněme, i dávnější je dost pozitivní, kdy on vlastně pomáhal Michalovi Bílkovi na Spartě jako asistent, že jo, s Horstem Sieglem, zase skvělá práce, tenkrát pod Michalem Bílkem udělali double vlastně, že jo, to bylo za éry Pavla Horváta. Já bych ještě řekl, že mně se vlastně docela líbí, nebo já jsem si dlouho o Teplicích říkal, když jako chtěl jít vejš, tak jsem si říkal, tyjo, jako tou tabulkou, to jako není možný. Jsem si říkal, dokavať tam bude chytat Tomáš Grigar, se vším respektem k němu, jo, protože pro mě to jako je dobrý gol, má taky už mu 40 a prostě jsem si říkal, že to není možné, že by už jako dlouhodobě měli vlastně sehnat golmana a ten kluk z toho Slovenska, ten Ludha, i když ten, myslím, nějaký zápas trošku dostal blbý gol, tak si myslím, že vypadá dobře a oni ho měli za babku s tý Podbrezový, myslím, no odkať a myslím, milion korun asi, byli... asi milion korun. No, tady někdo to psal, tak náš Revaj. Tak, takže myslím si, že jako velmi dobrý kup vodních, ten Jaser Nur, že jo, to je taky jako zjevení, typologie neuvěřitelná. A i když vemu ještě jsme o tom realizáku, tak já se znám dobře s Honzou Reskem, že jo, který tam dělá asistenta, a to je přesně taky jako skvělý člověk, který ho chceš mít ve svém realizáku, ať už tím, co zažil, a tím, jaký to je člověk, jak je komunikativní, jak je náročný a tak dále a tak dále. Tohle obecně platí teďka o Teplicích mimochodem. To, jaký se tam sešli lidi v tom celku, to znamená, jak jsi zmínil přesně ty Honzu Reska, taky známou osobně, jak říkáš, je to skvělý týpek do kabiny. Navíc on těží i taky ze svých zkušeností, který předává těm hráčům. A dalšího bych určitě zmínil Ondru Prášila. Taky, velmi... Jo, ale máš prostě sérii dobrých rozhodnutí. Vy jsi prostě tady až Vachoušek, že jo, všichni tak trochu koukali, když se Teplice rozhodli ho poslat na hostování do druhé ligy, syn vlastně sportovního ředitele. A taky se to ukázalo jako dobrý krok, že tam bude hrát ve Vlašimi, v Teplicích by tolik nehrál. Prostě jo, ty Teplice fakt se správně rozhodujou, dělají dobrý rozhodnutí a dělají dobrou práci. Klobouk dolů. A zase je tam taky i dobrá komunikace směrem k top klubům, jo? Směrem ke Slávi i směrem ke Spartě, i když teďka poslední době spíš ke Slávi. Jo, souhlas, je to spíš ke Slávi, souhlasím. A těží zase z toho, v zimě udělali na hostování Alberta Labíka, který podzim strávil ve Vlašimi, zase skvělý hráč, univerzál, a už jim pomáhá, hraje pravidelně v základní sestavě. A poslední kredit k Teplicím i vlastně dobrá práce s fanouškama. Oni sjednotili ty dva kotle, Martin Kovařík tam dělá jako všechno a dělá to velmi dobře, dělají tam i fanzónu tam měli a jako marketing vlastně dělali rebranding toho klubu, takže ještě jako poslední i nejenom na hřišti a ten realizák, ale i
i takhle bych řekl, jako, že jim patří naše chvála. Bojím to každopádně, tady tohle z toho bloku o Teplicích, že mě přesně krásně se jako vybavují ty 20 let starý obrázky těch zápasů s Feyenoordem, s Borussií Dortmund, že jo, to asi málo kdo pamatuje, ale proto... Radek Divecký, jo? Radek Divecký a Pavel Verbíř. Pavel Verbíř, ano. Mně se teda vybavuje, jak tam musíš vyběhnout ty nekonečný schody nahoru, ty vole, na tu lávku. To je jako ale na Dukle jsou delší ty schody. Když si dáš cigáro, víš, a pak jdeš nahoru po těch schodech, tak... Je to pravdě, pak ty jdeš nahoru a jako správný kuřák hned zapálíš další, aby se srovnal, že jo? Ne, ano. Jo, hele, Teplice dělají dobrou práci. Mohli by se v Baníku inspirovat. Mohli, ale asi to nebude. Nebojte, my se zvedneme z popela. My jsme vždycky jako ready. Ale chybí jeden divák do 3000. Tak která kancelářská krysa to bude? Ne, teď to spadlo. Tak v Ostravě už je dopracováno, ne? Tam už můžou kocí koukat. V Ostravě naopak sila druhá směna podzem teď zrovna. Ale v Praze ne. Tak jako v Praze ty vole se vracíte z obídku a předstíráte práci zase. Jsem dřou ty Pražáci v těch kancelářích, abych se zbytek republiky měl dobře. Já to furt říkám. Tak ty jsi hovado úplně, ale. ten dřev kanceláří, vole. Pražáci přišli v 10, aby dali kafe a cigáro, vole. Pak šli na oběd, vole. Tam strávili prostě 3 hodiny. Tam strávili 3 hodiny a teď přicházejí do kanceláře. A podívej, co to jsem to řekl, 3025, vole, lidi, hned už... Já jsem psal Brákovi, já jsem připojízejí. Ale hele, to je prostě ty dřív v těch ofisech, vole. Odvádíš ty nekřesťanský daně, abys ty prachy pak poslal do těch chudších krajů a tam ti to bude to pomohlo. Tak to je. A já to přijímám tady to udělal, já jsem s tím v pohodě. Já jsem s tím OK. To je konec. Ten má je na ostudu, tenhle člověk. Pravda se nerada slyší. Ano. Takhle tohle je pragocentrický pořad. Jak jsme si mohli všimnout, takže... Minimálně jedna část toho, ano. Hoši, já bych chtěl říct jednu takový věc, jo. Jenom jako, že když jsme se na toho zabrousili, samozřejmě. Tak já jsem tady jediný Pražák, jo. Tak to jsme se shodli, to víme. Tak jenom bych chtěl říct, jako, že vy všichni tři tady máte svoje hlavní jakoby, sídla a věci, kde taháte prachy jako v Praze, jo. Nemáte to, vole, jako ve Manzorfu, vole, a vole, v Žadci, vole. Máte to jako v Praze. Takže bych jako... Rozumíme si, co tím jako myslím, jo. A to se, tím jsi si jistý, že jako máme věci, z kterých taháme prachy v Praze? To jsem si docela jistý, no. Jo, ale na všechny tři mám složky, vole, takže bych si řekl, že ano. Že ano. Hele, a já jako jediný Ostravák tady mám tuhle tu moc, hele. Mazej do Karlína, ty. Normálně vypnout frajera až do Karlína. Do Karlína. Ty se zkoušel hned spojit přes mobil, jo, Vacino? Kde dochází argumenty, přichází hudba. Já jsem se chtěl zahrát nějakou hudbu. Kde dochází argumenty, tam nastupuje hrubá síla. A to my Pražáci samozřejmě jako nemáme. To spíš jako ten hornický styl, že jo? Ta hrubá síla, to vy nemáte. A proto my, vás vždycky rozbijem, když si vzpomenem. My to bereme komunikačně. To zase prý předu nějaký traktoristi, tak se těšíme. Těšíme se na ně. No, tak pojďme dál po týhletu, po tomhle tom extempore. Chceme si ještě nějaký vlastně, to je principor z Liberec, co jsme si řekli, Karviná prohraná se Slováckem, to jsme asi nějak čekali. Mimochodem Sparta a červený karty, to je zajímavý téma, jeden z nejvylučovanějších klubů v Evropě, 7 červených karet. Jablonec doma zaváhal s Hradcem, to je asi ještě poslední jako věc. A zaváhal. Potom teda... No tak s červenou kartou, zase jasně. Tak zaváhal, ne? Asi jako někdo tady má pocit sázel jedničku. No ne, naštěstí právě jsem Volpiho zastavil. Zastavil jsem mu tu ruku. Nedělej to, kámo, nedělej to, protože samozřejmě ta změna trenéra na Lišce Hradce mohla nést nějaký, jako řekněme, plody a stalo se už rovnou na poprvý. A já musím říct, že i ta penalta, ze který vlastně Jablonec dal góla, tak nejsem o ní 100% přesvědčený. Spíš naopak. Teda boule, no, tak pan Holoubek poprvé vyhrál se svým manšaftem nad Budějkama.
třetí gol byl velmi, ale... Trochu to dostal ne... na talíře, že musím říct. Je to... no. Ja, ale takhle, Boleslav byla lepší v tom zápase, zase objektivně. Jo? Byla lepší, měla převahu, ale zejména druhý gol, inkasovaný Budějovic, vlastně jak bráníš standardku, trochu se mi zase připomněly jako starý časy. Jo? Ale to jsem chtěl říct, ty jsi vlastně chválil Budějky, protože máš samozřejmě napozorovaný nejlíp, za to, jak teďka začali jako to jaro. A jak diametrálně jinak jako hrajou standardky, ať už v obraně nebo v útoku. Jo. Vlastně jsem za to dával velký kredit. Jo. A oni teďka dostanou dva vlastně góly úplně tak. Z lehkých standardek. No já to hned jsem se rozpomněl, když jsem ty góly viděl. Samozřejmě tam došlo ke změně, nucený změně jako na postu stopera, že okolo Červený Králíka. Je možný, že třeba tím, že to hráli dva mladí kluci vedle sebe, Niklas s Čouďasem, s Ondrou Čoutkem, že ta komunikace mezi nima vázla, jo, to je jako... Řekl bych dokonce, pokud dostaneš takovýhle gól, tak je nutný, aby vázla komunikace. To jinak ten gól nemůžeš dostat ani. Jo? A to, že dostaneš takovýhle třetí, jak to je vyloženě smůla. Jo? To je... Ale Boleslav asi zaslouženě v tomto zápase. OK. No tak jo, tak pojďme asi tím, si myslím, že tu ligu máme hotovou. A než půjdeme sázet, tak posledně jsme si řekli, že máme novou funkci, kterou bychom rádi vyzkoušeli, což je Bet Builder. Vacíno prohlásil, že nás to sleče do naha, tak jsem pozval na chvíli odborníka, který nám to... Jako live to slečení, OK, super. Ano, který nám to vysvětlí, aby jsme věděli, jak moc budeme svědčený. Pavol Boško. Pavle, zdravím. Ahoj. Tak pojďme si říct, Bet Builder, k čemu ho máme použít a jak moc peněz nás to bude stát? Tak začnem tím, že asi vyvrátím vacínovo tvrdení, že určitě to do náha nikoho nezvlečuje, naopak, to je právě ta dominanta typ sportu, že my jako jsme to robili tady a vlastně jsme to robili velmi proklientsky, tak naopak je to jako dobrá funkcia, kde naopak vy môžete využiť tie svoje vedomosti a ten svoj prehľad na to, aby ste naopak ešte trošku lepšie vydelali. No a práve tak čomu je to dobré? Ondro, ty to hovoríš v reklame celkom pekne, takže ty by si to asi vedel zopakovať lepšie ako ja. Ale ide o to, že vlastne vďaka tomuto môžete kombinovať sázky z jedného zápasu, ktoré sú nejakým spôsobom provázané. A teda nejde ich jednotlivo násobiť. Jo? Tá najlepšia predstava je asi, že si poviete, že vlastne dokážete takto nakombinovať prúbieh toho zápasu. Čo to znamená? Uh-huh. Môžete si nakombinovať veľmi obľúbené sázky klientov na góly, karty, rohy a na to, kto vyhrá zápas. To je asi takéto najčastejšie, na čo sa to používa. Je to, my sme už niečo také v nabídce mali, ale vždycky to boli len dve kombinácie a samozrejme hneď ako sme niečo také dali do hry, tak klienti si pýtali, tak my ale nechceme to, čo vy nabízite, ale my si to chceme zložiť sami. Takže sme im to nabídli, no a je vidieť, že to malo svoj úspech. No ale je tam postupně nějak, když se třeba z toho spokládaný sázky jako jedna předtost jako nevíde, že ještě furt je to živý? Jedna. Musí být všechny. Musí být všetky. Musí být komplet výherné. Já jenom jako tady, že to měl Kuba Dvořák postavený na derby a moc to nepotrefoval teda. No to musíš trochu to trefovat, no to jinak jako ty prachy si nezasloužíš ani, vole. No ne, no proto jako říkám, že nás to si dodáhá tak jako tak, že nám teď ty páč už jako jak bude chtít, vole, když seš doma, tak se jako, to je jako jedno, víš. Vlaci, no to by si třeba aplikace, abys to nemusel trefovat a stejně si vyhrál. To je těžký s tebou. No ale tak pojďme na konkrétní případ. Pavole, pojďme na konkrétní případ. Já když teďkom si dám Ostrava Olomouc, a dám, že Ostrava vyhraje, což věří 90% sázejících, takže i já, za 2,05, tak si k tomu můžu přikliknout, že dáme víc než 2,5 gólu, jo? Za 1,91. Presně tak, len musíš v tom zápase, keď ho rozklikneš, tak tam musíš kliknout na Bet Builder, aby sa prepol do módu zostavovania a potom môžeš vlastne kombinovať. Ono ti tam zúži tú nabídku na to, čo ide kombinovať dohromady a vlastne môžeš potom skladať. OK. A vlastně pak můžu normálně pokračovat dál v tiketu. Přesně tak. Až 5 věcí si můžeš zložit dohromady z toho jedného zápasu a tak to můžeš kombinovat aktuálně 5 různých bet builderů. 5 různých bet builderů na jeden tiket.
na jeden tiket. Budeme to zvyšovať, pretože je to, je to veľmi obľúbené, takže to pôjde asi na 10 a tak bude možné natypovať celé kolo ligy napríklad cez Betfilter. To je jako fakt dobrá věc, ale přesně taková ta frajeřina, kde nahážeš takových píčovin, podobem, že tomu hrozně jako rozumíš a tak se na tom odhází, že to je to, o čem jsem mluvil na začátku, že to tě právě slíkne, že to je takových možností. Čím víc možností, tím víc je možnost prostě, že tam dáš nějakou kravinu úplně. Přesně tak, ale jako je to šikovný. No nebo naopak, stačí, když trefíš prostě vlastně jako jeden zápas, jakože takhle, sázení má být zábava, nemáš sázet to, co nemáš, když to takhle řeknu, a to, co hlavně nemůžeš prohrát, jo, to je prostě jako asi takový základ, ale jako musím říct, že tady, hele, Ostrava 2.05 k tomu, že padne víc než 2,5 gólu, 3.16 kurz dohromady příjemný. Jo, už mám tady připravenou Sparta Plzeň. Okay. Pavole, ještě poslední otázka, než vás pustíme. Zatím nějaký tiket, který je jakože na ten Bell Builder nejvíc, jako taková největší frajeřinka, o který si povídáte v tý sportu, že vás pěkně vysál člověk? Jo. Hneď první den, jako jsme to pustili, tak někdo trafil na NHL, pěkné kombinace golov a strelcov. Takže tam to stálo nějakých jako 250 tisíc asi. A to je pravda, že na to NHL to jako je úplně podle mě jak prdel na hrnec, ty bláho. Tam je víc možností, jo. Že? No, ale prostě ty strelci, no, to je vlastně dobrý. Strelci, kanadské body, velmi oblíbené kombinace s golmi, zápasmi, takže jak člověk chce, může si skladat. Okay. Já myslím, že na příštího zajíce v obýváku, že to tam budem bedbuildrovat pěkně. My vás ještě doručíme, aby se teda se stáhli tady tu utilitu. No to se těšíme. Uvidíme, kdo to OK, tak jo, tak super. Tak já myslím, že jsme chytřejší. Děkujeme, že jste si udělal čas. Nebo nám chcete, Pavel, ještě něco říct k tomu? Asi nie, len akože je super, že som sa tu mohol objaviť a trošku to oboznámiť širšiemu publiku a je vidieť vlastne, vy ste tam trošku spomenuli ten zápas Sparta Slavia z nedele a no. že na ňom niekto prehral. Ono taká zaujímavé, že to bol zatiaľ náš najziskovejší zápas Bad Builderu. Samozrejme, keď to skončí 0-0, tak inak to ani nemôže dopadnúť. A jak sa sázalo vlastne akoby derby? Že remíza asi byla nejméně, ne, sázená. Přesně tak, úplně ideálně to vyšlo pro nás, no. Nejvíc se sázelo na Spartu a potom se sázelo hodně na Slaviu a remízu nehrál nikdo. Skvělý. To je strané, jak všichni sedí a když je šance, tak všichni, ej, je, škoda. A v tým sportu lidi sedí a nepadne gol šance. A vím, naskakujou ty dolary do očí. Máme trošku jinak, no. A vždycky, když vidíš člověka v hospodě, který reaguje úplně jinak než všichni ostatní, tak je stipáče. Stipáče o víkendu těch radostí bylo asi trochu víc, ne? Viděl jste teda Madrid, hoši? Na konci. Ty králo. Tam asi taky, co, Pavol, trošku do kapsičky, ne? Pomohlo. Ty vado. Rozhodčí asi hezká dovolená. Ten má spoustu... Tomu jsme poslali hodně netu. Poslali jsme ho do Berouna. OK, dobrý, super. Tak jo, tak děkuju moc, Pavole. A děkujeme, že jste přišel a zase někdy u nějaký nový ty budeme se to... Mimochodem, no, co jsem se chtěl zeptat na Sport Game Changer v rámci sobotního turnaje, jestli tam dopadaly kurzy podle toho, jak to bylo, protože se přiznám, že ani nevím, ale taky ne. Vyhráli všetci favoriti, myslím. Jo. Takže pohodě. Okay. Tak jo, tak díky. Tak zatím. Dobrý. Rozhodně ne všichni moji. Ahoj. No, to mi řekni, to Španělsko. Bellingham stopka na dva ligové zápasy. Hlavně ten závěr toho zápasu, to jako teda proti Realu, to musíš mi koule. A on ještě proti ním zapískal penaltu, že jo, asi 2 minuty nebo 3 minuty předtím vlastně proti Realu zapískal penaltu, která vůbec nebyla, takže VAR mu ji odvolal, že jo, a pak samozřejmě tam ten Brahimi, tak když centroval, tak to bylo tak písknutý, řekl bych, jako chvilku po tom, co kopnul do balonu, když jsem si to pouštěl několikrát, a je to úplná blbost, že to takhle písknul. Hmm. Yes.
No, co tady ještě máme? Ještě tady máme tuhle tu zajímavost, když předtím, než nasázíme, půjdeme do zahraničí. McDonald's si koupí francouzskou ligu, která mimochodem jako trošičku strádá s těma právama, jako, že neměli to úplně jednoduchý, nebo strádá. Neroste to tak, jak si představovali, ne? Neroste, no, neroste, ale pořád je to čtvrtá nejsilnější liga nebo pátá nejsilnější liga v Evropě, jo? Takže ono pořád jako na těch příjmech oni pozbírají, já nevím kolik nějakých, nekecám, já to tady možná i někde mám u sebe, že jsem to nějaký řešil teďka, jo, no 2 miliardy mají, no, příjem 2 miliardy eur. Ale no. Odešel ti Messi, odešel ti Neymar, teď odejde Mbappé, to se prostě projeví jako na komerční síle toho produktu. Ty potřebuješ ty značky, že jo? Potřebuješ prostě ty hráče. Je to tak, je to tak. No to mi řekni, proč ve Francii není druhý tým, do kterého někdo nasype vlastně jako peníze? No, protože se nenašel někdo, kdo by... Oni takhle, oni... A bylo tady Monaco, ne? Pár let zpátky Monaco, tam se rovali hrozný prachy. Takhle, pozor, oni se do těch klubů, třeba i do Rennes, do Nice, se jako taky rvou peníze, akorát ta liga má tak vysokou konkurenci, že to není tak jako vidět, jo? Že si neřekneš, wow, ty najednou vyletěli. Tam třeba vyletět znamená, že už nehraješ, já nevím, 12. flag, ale hraješ třeba 4., 5., 6., jo, je to velký konkurenční prostředí. Že... No dobře, ale kdy naposledy PSG nevyhráli titul? Vyhráli Lille, tak bylo to obrovské překvapení, že jo, nevím, 2-3 roky zpátky, hráli tam dva tak nějak 3 roky. To byla ta sezona, kdy byla Sparta s těma ve skupině, podle mě. Jo, to je pravda. Jestli se nepletu, tak Francouzi mají ale legislativně jako hodně dobře ošetřený, že není úplně snadný jako tam ten klub koupit. Že tam jako si myslím, že to není úplně jednoduché. Já jsem o tom kdysi něco čet, že mám pocit, že jako koupit francouzský klub není úplně tak jednoduchá věc. Takže to bude primárně tím. Mekáčule. To je byla soutěž, viď, Vacíno? No, taky jsme to s Podrym u víkendu polaskali, protože nebyla jiná možnost. Jo, to z Moravy, jo? No, to jsi to na Moravu. Jo, nek snídaně. No, když jsme u tady ty věci, tak bavili jsme se o McDonald's Cupu, který pořád vlastně probíhá zapisování, nebo už se začne hrát? Probíhá zapisování, přihlášky můžou všichni dávat do 24. března, tak bych zase chtěl apelovat na učitele a rodiče, nebuďte líní a přihlašte tam vaše třídy a vaše děti, protože je to něco, na co my s Podrym vzpomínáme, a vlastně nevzpomíná, ale na ty doby vzpomínáme a je to krásný turnaj a finále se hraje na novém stadionu v Hradci. Finále dobrý. Na tom poli. Na nový trávě. Mimochodem vlastně kvůli tomu i Hradec tu trávu pokládal novou, aby vlastně McDonald's Cup se hrál. To bude zničená. Jim nejde vůbec o ligu, aby ty děti tak, tam měly pěkný... Tak. Ani o reprezentaci. Ne. Mají prioritu. Vacíno a dětské meny. To je vlastně McDonald's Cup. Někdo píše, to mě nasadalo, že jste nikdy nehrál. No jo, no, tak přesně, tak nenechte děcka, aby byli naštvaný. Dobrý, pak jsme tady ještě měli Suka a jeho gól, který teda trefil, ale já ti nemůžu, já ti musím říct, že já nesnáším tu jeho oslavu. Ty. No, ale... Jak se točí? Já pro jeho helikoptéra, ty vole, já... Jako já mu to fakt strašně přeju. Je to super kluk, všechno super. Dobrý, ale ve mně to nevyvolává dobrý pocit a jeho oslava. Takže... Ale je to signifikantní, jakože pro něj to má nějaký význam. Jo. Že jo, pro něj to nějaký význam má. Kdybych si mohl tipnout, tak to bude... Hele, pro něj, kdybych si měl tipnout, tak to bude něco jako Tonda Barák, když dělal takhle, protože to na něj dělá jeho syn, jako malej, chápeš? Podle něj to bude něco s dětma. Kdybych si měl tipnout, nevím. Musím to zeptat. Nějaká blbost taková, jakože, kterou děláš doma prostě s dětma. A vem si, jak se to jako řeší. Je to něco, co prostě nikdo nedělá. Je to vlastně tak blbý, až... To není náhoda, to jde nedělá. Až je to dobrý. Jo?
Je to tak, to není náhoda. Proč to asi nikdo nedělá, ale všichni slaví jak Ronaldo, vole. No, protože je to tak blbý a že to dobrý, no, jasně, dochápu. Jo, jakože určitě. Ale je to teda jako peklíčko, no. Ale jakože trefil to nádherně, klobouček dolů, jo, trefil krásně. To nádherně, zpracoval si to. Někdo, tak i tady to psali, já jsem si myslím, vlastně, co si tak vybavuju, tak je jako možná jeho nejhezčí gol. Říkal, no, tak jestli to říkal, tak to musí být pravda. Protože vlastně tam šajtlí, že jo, celý dobrý, celý hezký. No a to si myslím, že takhle z těch věcí, ještě tady jedna věc teda. Zdravím. Dobré dopo. No tak zdravím. Dobré dopo. To je skvělý. No tak zdravím. Dobré dopo. Jako to musím říct, že se fakt tomu spartanskému jako, že to je tak, na takovýho mini zajíce, protože tohle je bodnutí jako pod žebra. strašlivý. To se muselo slávistům jako fakt jako to dobré dopo trošku jako úplně zajíst. Ale přesně jak to je, my jsme v pátek večer vyhráli první zápas jako hokejovýho playoff, který my hrajeme, a v pátek večer jsme vyhráli 7-6, jsme otočili v poslední minutě a druhý den do skupiny hned jsem posílal. Tady to zdravím, dobré dopo, že jo, a už prostě druhý den kamarád mi taky takhle mě zdravil tím, ne, a přesně jak se to jako, když něco dobře uděláš prostě, tak se to jako chytne mezi ty lidi a dobrý počin od marketáka, od toho, kdo dělá Spartě sítě. Počkej, tak pozor, to tady ještě musím dát Novosad ve své nejlepší formě. Nejlepšího slovo má údajně Alex Král, ale ještě nedal gol. Dával vynikající gol za Slávy ještě na Sevě a to asi mě definuje jeho kariéru, kdy vlastně se otočil zádama a on se mu to odrazilo. Ty vole, ale když Franco Parezi pískal v AC Milan, tak Alex Král dal gol za Slávy. Vy si z toho všim děláte prdne, ty vole, on dal gola, ty vole, nevím, toho postupovýho pak to, ne, za českou repre v nějaký tý baráži dával gola. Já jsem že to je pravěk. A dal gola Realu Madrid, no, tak kdo z nás to má, no. Jo, ne, jasně, jak, pane bože. V lize tady má údajně posledně za Teplice. Jde o to, že vtipný to bylo. Posíláme knihu. Posíláme Ondřejovi knihu. Tak Honzo Vosecký, prosím tě, posíláme Ondřejovi knihu pohádek. Doufám, že on se ti nehodí na hlavu. Tak by toho byl schopný. No ten tady začne vytahovat věci, to vlastně potřebujeme recenzi, to je jasný. No tak jo, pojďme na to. No tak blíží se poháry, můžeme se na to podívat i očima sázek. Slovenský pohár už má před sebou čtvrtfinále, Michalovce Trnava, ale o tom mluvit nechceme. Víme, že bych to vyříkal. Já jsem si říkal, jestli si nenavázal nějakou spolupráci s Trnavou nebo něco. Jsem si chvíli říkal, jestli se vás nezeptám na názor a trošku vás podusím. Táhneme podcast na východ, ty vole. Tak něco by si z nás asi dostal, no, ale... Jo, okay. Co, tak řekni rozbor zápasu Michalovce Trnava takhle z paty. No to nebudu říkat rozbor zápasu, který se prvě uskuteční, ale no jak, co, no tak Michalovce, Zlatý Moravce, no, český trenéři. Víš? A nápad tam líst jako v době, kdy... Jo, tohle to bych spíš řekl, že pro mě téma vlastně, že dneska převzali Dušan Uhrin a František Straka vlastně dva poslední týmy ve slovenské lize. A převzali je podle mě v situaci, kdy si to asi ani jeden z nich neúplně dobře vyhodnotil, kdy vlastně Košice jdou mírně nahoru, taky se ví, že Košice provozují vlastně jako legendy slovenského fotbalu, dá se říct, a řekněme, mají blíž tomu se zachránit a vlezou tam český trenéři v momentě, kdy vlastně jeden z nich to odsere. Jo? Že to je takový trochu nepřečtení situace. Jo? Přičemž ještě ty Michalovce to mají více. OK, a to mě dostává vlastně k tématu Brno, který jsme, nevím proč, úplně vlastně jako vynechali a musíme ho tady tedy ještě zmínit, protože to je důležitý téma. My jsme v Brně, respektive vy jste v Brně natáčeli
a není to tak dávno s Řezňou, máme to na Hero Hero. Mimochodem druhá liga, myslím, že se chytila, protože sotva jsme zašli dělat druhou ligu, tak je o ní zájem i jinde, což je fantastické. Dělají všichni roky, věnují se tomu, což je super, takže to jsme vlastně... Je to mohli říct těmi, že to teda dělají, aby to věděli. Takhle. Jsem rád, že zase znovu zafungoval ten náš nos a že jsme trefili hřebíček na hlavičku a to je dobře. Takže to je fajn. A má to pěkný čísla, dělá to Podry s Dvořkou na YouTube. Máte to tam zdarma, takže se můžete podívat. Po mé intervenci noční je to už i nahraný na Spotify, takže si poslechněte druhou ligu. Ale my si teď poslechněme, co říkáte na tu přestřelku, vlastně jakoby brněnskou, která je naprosto esenciální teď pro ten klub. No pozor, to jako takhle, my si můžeme povídat teďka o té přestřelce. My jsme to řešili trochu už včera v Zajíci ve druhé lize. Tam vlastně ten rozkol těch pánů Bartoňka a Svoreně tak výrazný, respektive řeknu to ještě jinak. Pan Svoreň se cítí tak jako poměrně hodně podvedený panem Bartoňkem, že se k tomu postavil tak, že vystoupil dokonce z představenstva, respektive ze struktur toho klubu. On jenom, aby lidi věděli, vlastně na začátku této sezóny přebíral 14% v klubu a transakci na přelomu února a března chtěl dokončit do výše 75% klubu a převzít majoritu. Domluva byla právě taková, papírová a samozřejmě i gentlemanská, to k tomu patří. Z níž pan Bartoněk vycouval a pana Svoreně, když to řeknu, ještě mírně, příšerně nasral. Jako strašně. A v kontextu tohoto se chystá, alespoň jsem informace, se chystá na zápas zbrojovka Táborsko teď o víkendu poměrně velká, až bych to nazval skoro demonstrace proti panu Bartoňkovi. To, co se může dít jako v Brně, na tom fotbale druholigovým, no uvidíme, no, asi tak. Hele, je to zakletý, já jsem se o tom relativně nedávno bavil se svým známým Bohumil Pečinka, Podryho určitě zná, vlastně bývalý kolega z vydavatelství, kde jsme působili. A on zná dobře tamní prostředí jako i podnikatelský. A říkal mi, jak vlastně nikdo slušnej, žádný slušný podnikatel, ať už je to nebo nějaká firma, prostě nepůjde do ničeho, v čem je namočený jako Bartoněk. A že to v tom Brně takhle jako platí obecně. Čímž nechci říct, že kdo začne jednat o nákupu Brna, tak jako není slušnej. Byť já jsem o mistru Svrnovi taky jako něco slyšel a úplně nevím, jestli by to byla ta spása, kterou v tom především jako Brňáci viděli, ale tak vzhledem k jejich jako už asi zoufalství z toho všeho to chápu. Ale já si prostě myslím, že to vlastně jako nemá řešení. Že to nemá řešení v tuhle chvíli. Přijde mi zcestný vyzývat Bartoňka k tomu, že má klub prodat jenom protože to chtějí fanoušci, takhle to prostě jako nefunguje v demokratický zemi samozřejmě, ale tam je to jako zakonzervovaný a úplně jako mrtvý. Tam, a ani by to nebylo o tom, že by tam přišel nový majitel, byť sebe lepší a za rok, za dva by bylo všechno super, tam je to prostě práce jako na dekádu na tom klubu. A já nemyslím, že tam do toho někdo jako bude chtít. Ale ne, úplný základ je, brněnský fotbal je de facto zakonzervovaný symbolicky na tý srbský. To je celý problém a strop toho klubu aktuálního. To znamená, pokud se vlastně nedořeší projekt výstaviště, jakože se to samozřejmě řeší a nějaký projekt existuje a je velmi pravděpodobný, že k tomu i dojde. Jo, ono bude se stavit multifunkční hala pro Kometu, respektive multifunkční hala, ve které bude sídlit Kometa. Bude se z velkou pravděpodobností stavit i ten fotbalový stadion. Nicméně to je věc třeba, já nevím, 5-6 let. A do té doby, než k tomuhle dojde, tak samozřejmě zbrojovka tím trpět bude. Kde sídlí, v jakým je to stavu s chátralým a tak dále. To, že se na tom provádí rekonstrukční práce, je pravda, ale výzor stadionu to nezmění. Tak, tak. Přitom takový potenciál, viď? No, jako velký, to si pojďme říct, ale samozřejmě velmi, velmi zakonzervovaný současným stavem, to v Budějkách je větší teďka. Hele, já mám třeba s Brňákama soucit vlastně jakoby žádnej, že jo, samozřejmě, ale tady to jim jako nepřeju. To jako je nepříjemné. Ondřej Kaňa o tom tweetoval. Myslím si říkal, že dneska jeho jméno nepadlo. Ne, mimochodem, ale jako já jsem to čet a napsal to zajímavě. Skvěle. Zajímavě. Napsal to, trefil to tak, jak to vlastně je, trefil podstatu biznisu, trefil podstatu fotbalu v jednom nebo dvou tweetech, nebo kolik tomu věnoval a je to přesně ono. On tam popisuje, že v biznisu je fúze de facto denní chleba, která má svůj pevně stanovený proces nebo postup a je tím pádem, řekněme, taková jakoby rutinní, jo, když to budu říkat svýma slovama, nějak to budu interpretovat,
A rutina v tom fotbale jako takovým, de facto, jak vidíš, sám jako neexistuje. Jo, byť by v nějakých věcech mimochodem mohla, ale není. Tak on tam vlastně popisuje přesně, no, že jako si ty podepíšeš něco, co jsi ještě nevyjednal v dobrý vůli toho, že vlastně všichni chcete to samý a ten druhej s tebou vyběhne prostě. No, ale tohle to je zvláštní. Já bych třeba rád znal a klidně o to, pojďme poprosit o ten rozhovor pana Svoreně, pojďme poprosit klidně o rozhovor pana Bartoňka, protože je to velký téma, poměrně fotbalový. Klidně bych je opravdu pozval na jednu platformu a slyšeli, byť asi to není aktuálně úplně možný, muselo by se to rozdělit. Ale ono k podpisu dohody mezi nima dvěma dojít mělo a mělo vlastně k němu dojít v době, kdy se domlouvali taky vůbec o vstupu pana Svoreně do klubu, tedy pomocí té minority, alespoň na začátku, pomocí 14%. Pan Svoreň vlastně začal i fungovat poměrně aktivně v klubu, to znamená, přiznával i sám v některých rozhovorech, že se podílel na komunikaci o posílení kádru a tak dál, čili byl už nějak činej ve zbrojovce a zároveň plánoval, měl před sebou tu vidinu, že převezme celkových těch 75% domluvených. A jeho vlastně vytočilo to, že pan Bartoněk z toho vycouval, neznámo proč, řekněme, ale vycouval z dohodnutý podepsaný věci. To pozor, to ale jako jasně, není to férovka od pana Bartoňka, není to férovka. Tak to ne, to je ani kurvárna brněnská, že jo, to je jasný, ale už se to stalo v minulosti, teď to přece víme, už to byl jeden takový případ, byla ta jedna hráčská agentura, která byla, jestli když taky podle profe, jestli to pamatuju špatně, podle mě byla v dost podobné situaci jako mistr Svoreň, že už to taky více mě bylo všechno domluvený, bylo to před dotažením a pak jak si vyšlo najevo, že pan Bartoněk to jako teda by jako prodal, ale s tím, že to dá bude šéfovat. Jo, a to už se většinou akcionáři moc jako nelíbí. Takže on už to udělal historicky. Jo. Sport Invest, myslíš? No, jakože on už jednou jako by pochcel toho potenciálního jako investora, tak vás asi jako nepřekvapí, že to udělá jako znova. Jo. Já vlastně spíš hledám sám pro sebe a já bych třeba pana Bartoňka opravdu poprosil o ten jeho myšlenkový pochod, aby ho vysvětlil. Já si to dneska vysvětluju tak, nebo snažím se aspoň najít nějaké jako vysvětlení pro to. A můžou být dvě za mě. Jiný asi neumím pochopit, nebo to třetí by pak muselo být, já jsem si to vlastně celý rozmyslel a nedám to z ruky, jo? Jo, ale když bych si to chtěl opřít o něco, aspoň trochu, tak je to buď to vidina toho, že by se zbrojovka mohla vrátit do první ligy, participovat na větších televizních právech, jo, to znamená nějaký balík peněz, OK. Myslíme si o tom každý, co chceme. A druhý důvod, pořád ten projekt toho výstaviště. Že chce prostě... Kámo, já to vidím jednoduše, já to vidím prostě ego. Já tam vidím jeho ego, kdy on žije v tom, že to někomu prodá, to znamená, vy to topte, ale já tady chci dát rozhodovat. Což do toho ti nepůjde nikdo soudnej. Do toho ti půjde někdo, že tam jako maximálně se tam přestoupil nějaký prachy, vole, to je tak jako jediný. A to je ten problém, že on žije v tom, že to někomu střelí, to znamená převelí na něj to břemeno těch nákladů, ale on bude v tom ofisu a bude to jako řídit. Takže ideálně scénář, co se stalo třeba v Plzni, jo, a pan Šádek. Jak to je teďka? Že to vlastně přišel investor, ale on to dál řídí. Ano, ale už je jediný teda. Už není jako jedinou hlavou. Prodávat tady ty dva lidi. Ne, model, to ne, já jenom říkám ten model, jako, jo, to já bych taky v životě neřekl, jo, ale ten model vlastně toho, že jo. Ano. Přičemž ale za panem Bartoňkem jsou úplně nějaký převratný sportovní výsledky. No, že? Jasně. Ještě poslední vlastně to téma, jestli nespěcháte. Co pak je, Medinku? Ještě poslední téma je lístky na Slávy a na Liverpool. Nějaký problémeček. My jsme tady mimochodem jako ve speciálu vlastně se Slaví i Spartou i tuhle tu problematiku řešili. Oba dva kluci, jak Martin Benda ze Slávy, tak Dan Peterka ze Sparty, i popisovali ten proces těch vstupenek a tak dál. On samozřejmě problém to je, problém ale je jenom ten, nebo v úvozovkách jenom ten, že si někdo lajzne vstoupit na černý trh. Asi takhle bych to jako zkrátil, celý to téma. Jo? Jako pokud někdo chce lístek na zápas s Liverpoolem, potažmo s AC Milan, tak musí jít prostě na Spartu, musí jít na Slávy, nebo přes kanály těch dvou klubů. No jasně, no. Ale slávisti teda, co jsem pochopil, aspoň... Nějaký problém s mají ticket portál, ještě jako prostě měli velký problém s ticket portálem, no. V tomhle případě, ano.
tomhle případě je Sparta o trošku dál, kdy vlastně tam ten proces celý je zrychlenější a jde víc tím kanálem toho klubu. Slavia tam má ještě furt toho zprostředkovatele, ale troufnu si tvrdit, že vlastně pod dojmem toho, co se stalo, a když vidí u konkurence nějakou funkčnost jako toho systému, takže brzo najde na něco podobného. Taky si myslím, protože pan Tvrdík i o tom tweetoval a vlastně tam psal něco ve smyslu, budeme to řešit, takže si myslím, jestli Ticket Portálu neodzvonilo na Slávě. A to už psal víckrát. Je to tak. Pokud si ty problémy. Jakože za mě to je, a neříkám, že to je případ jako problém Slávě, ale to je jako obrovský fail, aby tady v té době se ti tady to stalo s lískama, je prostě vlastně podle mě jako neobhajitelný a neomluvitelný a nevysvětlitelný z pohledu toho klubu. To tak, si můžeš takrát omlouvat. A to je jasně, prostě... tak samozřejmě, že jako oni řeknou, my, ty za to jako nemůžeš, za to, že ten Ticket Portál spadnul, ale ty, můžeš, ano, ale ty můžeš za to, koho si vybereš. Jo? No, takže... Je to tak, kam se mají dovolat ty lidi vlastně, jo? Kam se mají dovolat jako jaký, řekněme, spravedlnosti, a pojďme si říct upřímně, pro spoustu lidí je to velký svátek a spousta držitelů permanentek si říká, tak já jsem ve výhodě a k tomu lístku se dostanu, přesně, protože prostě držím permanentku. Fakt žijou, roky, jezdí na ty venkovní zápasy, permanentky, prachy, no, to je šílený. Hele, nemělo by to stát upřímně, jakože já nejsem uvnitř toho problému, ale vlastně by to nemělo stát jenom, když takhle držíš tu permanentku, tak by to nemělo stát na tom, že máš chvíli na tom Ticket Portálu. Jo, jo. Jo, že to se může stát, že to prostě, hele, největší ticketingová síť na světě je Ticketmaster, žaluje je Taylor Swift a kdejaký umělec, my s nima máme jako totální hell, takže jenom chci říct, že to není nic nestandardního, že se tohle jakoby děje, jo, těm prostě jakoby firmám, a to z jakýchkoliv prostě jakoby důvodů, a teď je nehájím, protože sám s Ticketmasterem bojuju v Anglii, že si to neumíš představit, jako jo. Že prostě to se můžu posrat. A oni nejsou schopni změnit jednu větu, nejsou schopni napsat k VIP lístku, že to je VIP, a co za ten lístek dostaneš, a je tam jenom cena, a neudělají to třeba 2 měsíce. Jo. Ale chci říct, že prostě ty technické problémy u těchto věcí, vzhledem k tomu, jak je to čím dál tím složitější a různý nápoly, tak prostě není to jednoduchý, jako jo. Ale nemělo by to stát celý ten systém na tom, že tam se k tomu ty lidi nedostali v určitou chvíli a pak jim to spadlo a hodilo je to znovu na začátek a už byli úplně v prčicích. Ono teda, aniž bych chtěl jako obhajovat tu stranu toho zprostředkovatele, tak ono v podstatě ale stejně by k té situaci chtě nechtě došlo, protože permanentkářů je víc, než je alokovaných lístků třeba na ten venkovní výjezd, buď to do Milána nebo do Liverpoolu v případě Sparty, jo, takže tam prostě někdo zapláče tak jako tak a vlastně ty lidi tam nahrnou. Přesně tak. Jo. No nic, a černý obchod nikdy nezastavíš v momentě, kdy dáš 1000 lístků mezi hráče, jak jsem četl ten rozpis, a členy, tak jestli někdo si může vzít 10 a 6 pošle někomu, třeba i v dobrý víře, a ten je pak pošle na černý trh, prostě nezabráníš. Určitým počtu černých hráčů nezabráníš. To je jako, je to šílený a vůbec, teda, ale zase nerozumím motivaci lidí, že by na to jako vlezli, jo? Že přesně jako, hele, lístek tady je volný sice za 40 000, ale OK, jdu do toho. Druhá věc je, a to bych sem rád i dostal, ten tweet Ondry Kasíka, myslím si, že to je jako super, že to napsal, hele, nenechte se napálit něčím, protože pak nechcete stát se svým vlastním synem před stadionem s neplatným lístkem, jo? To je asi taky dobrý si uvědomit, jo? Že slíbíš úkově. Je a nikdo se nechce vědomě napálit, prostě stane se ti to někde v životě. Víš, jako při nejlepší vůli prostě se ti to stane, jo, jakože to je jako hrozně, já Ondru chápu a souhlasím s ním, ale jako Kasíka, ale říct, že nenechte se napálit, je jako hezký, ale on vlastně to nedáš, aby se tě někde napálit. Jo. A teďka ještě jenom pointa jakoby toho, samozřejmě asi řadě z nás nebo mě určitě napsalo jako spousta lidí, jestli bych se dokázal dostat nějak lístkům, ať už na Slavii nebo na Spartu, jako moje odpověď tím je prostě, nedostaneš se tam, kámo, sorry, jako. Ani to neskoušej, vole, jako prostě, víš, jako je to hezký tam bejt, já tomu rozumím, jako, ale prostě ty, jak se koukni v telce, víš, tam to je to prostě dneska dostat se na Slavii. Tak jdi na Hradec, no. Ani tam se nedostaneš. Ani tam se, hele, to je právě to hezký a mně se to na tom mimochodem líbí a za to bych chtěl dát jako Spartě a Slavii obrovský hype. Dneska prostě dostat se na Spartu a na Slavii je těžká věc a je to ale vlastně v zásadě super. Jo, že si tu komunitu těch lidí, ty kluby dokázali vytvořit, mají prostě silný divácký návštěvy, mají věrný fanoušky, jo, prostě, hele,
jako to k tomu patří tohle. Ty vole, jako na já nevím, na skvělej, řeknu nějaký anglický klub, se taky prostě třeba nedostaneš jednoduše. Prostě není to jednoduchý. Nebo na koncert Maroon 5, viď, podry. No. Hele, no, všichni tady říkají lístek na občanku a tak dál. Hele, pak GDPR zasraný teda mimochodem, to je jako skupovenina zasraná celoevropská. Já tu Evropskou unii nenávidím čím dál víc, ale pojďme dál. Ne, to je jako institut na to, vole, jak Evropa má jít do hejzlu. Skrz Green Deal a všechny ostatní, tak my jsme si vymysleli, jak skurvíme Evropu, tak jsme vymysleli Evropskou unii a hlavně ty debily, který tam rozhodují o kravinách. Žlutou si vám, Medinku. No nic, nakresli sluníčko, ať je hezčíc. Pojďme pryč, pojďme asi už teda nasázet. Jo, vlastně chtěli jsme ty poháry, tak začneme sázet skrze poháry. Samozřejmě hraje se Liga mistrů. Tyjo, jak to dopadlo včera, já jsem nekoukal. No dá, Bayern postupy víceméně. Bayern jasně. Očekávaný. A PSG taky. Dneska taky ještě nuda, ale za týden Porto, ty vole, otáčet. Dneska City asi jako potvrzí proti Kodani, že jo, a Real proti Lipsku. 1-0 byl ten první zápas, to by bylo bolení, kdyby to nevyšlo, ale asi tomu moc nedáváme. Nicméně no, pěkný kurz je na Real, ne? Jakože 1-5 doma na Real proti Lipsku, když musí vyhrát. To je nabídka, která no, se jako... Ale nedával bych to. Jak těžko bych to nedával. Ale je to nabídka. Krásný kurz, ale já to nehraju. Ne, vůbec. No, tak dejte góly třeba, bude prdel prostě s tím Lipskem, že jo? Jako, ale ono, jako na mě teda Real teďka nepůsobí nějak, že bych si ho chtěl, jako, že dvakrát sekne Lipsko. Ale to si myslím, to je lepší dát. Příbram v pátek slíšní, hele. Bohemku doma s těma... S Boleslavákama bych dal a dal bych ještě Liberec doma s Karvinou. Takhle tři zápasy. Šel bych o to. Tak si dneska udějte první tiket vy. Podry vypadá to, že má ideu a že jde prostě po penězích. Ty Bohemku bys dával. Jo, dával bych. Že přiznám se ti, že jak jako, víš, ten Jarda Veselý, trenér Bohemky, jak je zaťatej. Bude potřebovat už tady z tohohle zápasu. A myslím si, že z té Boleslavy on ucejtí jako slabinu. Jako, že ta Boleslav hratelná je. V tom nastavení. To jo. Já jsem ale Bohemka ještě nevyhrála, ne? No právě. Já jsem za dáme Bohemku. Okay. Dali jsme Bet Builder na Baník. A co tam ještě máme? Jo, Plzeň Spartu, no tak musíme dát Spartu za 2.33, asi ne. Ty jo. To je prostě musíš dát. Co dáváme? Plzeň Sparta, dvojka? Nebyl bych si tak jistý. Ale za 2.33. No dobrý, ale uděláš ve čtvrtek 1-1 s Liverpoolem, jo, nahypovaný jako kráva na odvetu. Jo, takže odveta samozřejmě teďka najdou přednost na Anfieldu. A to budeš tu vyhrát, ale nepůjdeš tam s nejlepší sestavou. Ale mě se líbí, jak se vací do směje, ne? Poslední dva tikety, vole. Zdechávačka. Říkal Folpi, že tam nepůjdeš s nejsilnější sestavou. Jako to se sám na tukaze. No, myslím si, že když uděláš přijatelný výsledek doma s Liverpoolem, který ti bude dávat naděj do odvety. Tak budeš šetřit hráče v Plzni. Tak si myslím, že 4 dny na to neuděláš nejsilnější sestavu, co můžeš. To nedává smysl. Folpy, nedá to smysl. Ale uvidíme, ne. Uvidíme. Tak můžeme se o tom hádat, ale uvidíme. Ano. Já teda bych tady byl, hele, když už se hádá, bych se postavil trochu na stranu Folpyho, protože jako ty stejně do toho budeš trochu donucený, jako ten trenér. No jasně. Ulevit prostě třeba... Máš tři zápasy v 8 dnech, že jo? Jako říkám ti třeba dvěma nebo třem hráčům, bude fakt jako Brian Priske, bude fakt reálně přemýšlet, třeba dvěma nebo třem hráčům neuleví prostě. Dobře, ale vy jste říkali, OK. Tak jedna věc je, že ulevíš jednomu hráči, druhá věc je, že vědomě postavíš, budeš šetřit opory na odvetu v Anglii. Tak já si pojďme říct, když říkáte, jakože, když by Sparta uhrála reálný výsledek do odvety na postup, tak to musí teda vyhrát 4-0, vole.
Jinak jako co je reálný výsledek pro vás? Neprohra. Jako, hraje doma jako 2-1, tak jako že je reálně ve hře na postup. Pro mě je neprohra prostě, že tam nejdeš jako zmačkanej. No. Jo. Ale nejdeš tam s nějakou velkou nadějí, jako ne. To je jedno, ale nejdeš tam bez naděje. Prostě pro mě neprohra je fajn, ale na to Liverpool má taky mezi těma zápasama City, jo? Což je zápas, takhle. Pro ně je to větší zápas, než pro Spartu, prostě Plzeň. Okay, počkej, není v tom porovnání s tím, není, protože pro Spartu prohrát v Plzni, vole, je možnost ztrátit. Největší zápas pro ní. Největší zápas pro Spartu v Plzni. Úplně pro Spartu je v Plzni větší zápas, než pro Liverpool ve City, jo? Jednoznačně. No tak úplně, počkej, úplně stejný. Je to o titul. Úplně stejný. Je to o titul. V jejich lize. Ale, dobře, ale není to s tím konkurentem o titul. Jo, je to, počkej, Sparta hraje... No, Sparta hraje s Plzní, ze kterou se prostě nebojuje o ten titul, když to Liverpool hraje s Manchesterem City, ze kterým reálně bojuje o titul. Dobře, ale pořád je to o titul. To je to zvládnout, ne? Tak jako tak. Jasně, že ho potřebuje zvládnout, ale když Liverpool prohraje ze City, tak je to pro ně větší průser, než když boj o titul, než když Sparta prohraje s Plzní, protože Sparta i tak bude vést ligu. No a už třeba jenom obod, víš? Nebo čtyři. No, jasně, obod, ale furt jí jako povede, že jo? Takhle. Podle mě teda je to takhle. Já odmítám připustit variantu, že pro Spartu není zápas Plzně ten klíčový z té trojčlenky, co někdo jako bude. To je za mě úplně mimo realitu. Ale, OK. Ale já říkám, za předpokladu, že Sparta neprohraje doma, tak si dokážu představit, že v Plzni prostě nepostaví nejsilnější sestavu. Není to tak, že vytočí 9 lidí. Jo? Ty si možná myslíš, že já to myslím. Ale myslím si, že nepůjde volbou toho, OK, ať hraju klidně po 4 dnech, protože stejně v Liverpoolu dostaneme 4, tak jak ty si myslíš. Tak za prvý by měli zvládnout zápas to 4 dny. Jo, to je první důležitá jakoby věc. Jestli si Brian Priske jako říká, že teďkom jako má všechny zdraví a tak dál, tak kromě Panáka, u kterého jsou objektivní zdravotní důvody, by měli úplně v pohodě zvládnout zápas plný zátěži co 4 dny. Jo. Nikdo neříká, že jako nezvládnou. Já si jenom myslím, že takhle udělají, protože měli Slavii středu, Slavii víkend, Liverpool v týdnu, Plzeň a znova, takže máš vlastně 5 zápasů v nějakých 14 dnech a říkám ti, že že tam prostě nějaký protočení dojde v Plzni, podle mě. Brian Priske je pragmatik a rozhodně neohrozí titulové šance nějakou domělou vidinou, že si hrál doma s Liverpoolem 1-1 a můžeš na Anfieldu postoupit. To je pain. Vůbec, o tom také nebavme vši. We will see, Vacino. Co? Jo? We will see. Ano. OK. No tak už můžete se o tom hádat už vlastně ve čtvrtek, jestli se nebo ne, vy budete vysílat až odvety z obyváku. Ano, takže ano, můžeme si pátek. Ano, pojďme si říct v pátek. Zítra máme zajíce v topu od 1 hodiny se všema klukama, kde se mimochodem Standy Tecla můžeme zeptat, jestli ten odchod na tu hymnu byl plánovaná věc, jakože se o tom bavili už třeba předem. V pátek máme v 10 hodin ráno, jestli se kluci nepletu, jestli jsme se takhle domluvili, tak v pátek máme v 10 hodin ráno. Ano, hodnocení vlastně výsledků českých klubů ve čtvrtek večer, Sparta, Plzeň a Slavia. A příští čtvrtek opět zajíc v obýváku numero 2. A ještě vlastně uvidíme, co za zápas to bude, protože uvidíme, jaký budou možnosti do odvety a dokonce, jestli to nebude maraton. Já myslím, že to bude maraton, že to vychází. Ale pojďme to teda nasázet. No tak začněme teda tím pohárem. My chceme sázet pohár. Když jsme teda u toho Sparta, 3,97 jednička, 3,94 remíza, 1,86 Liverpool. Tak pojďme tu neprohru. Ne, to já odmítám. Svůj tiket zabít neprohrou. Nechceš si zabít tiket hned, já to chápu. Ty si nechceš zabít tiket a máš tam 5 bad builderů na baník, ty jo. Ten tiket jeden. Ten tiket už je dávno zabitej. Ne. Pojďme tu neprohru. Volpi, slyšíš se? Postav si před sebe zrcadlo a řekni, vole, že Ondrovi Novotnýmu říkáš, ať dá na tiket neprohru Sparty proti Liverpoolu. A dívej se sám sobě přitom do očí. jako dobrou, já jenom dobrou... říkám, vole, uvidíme. Liverpool se nepřijede vůbec. Počkej, tak řekni mi tak, ty teď, až skončí vysílání, tak za svůj litr, víme, že peníze máš rád, tak za svůj litr pošleš neprohru Sparty.
Hele, ty víš, že nesázím, jo, ale to jsme viděli v obyváku. No, vole, tak co na dělá, když jsi mi to nechtěl načíst, vole. Jsem akorát chtěl říct, že se mi nedá načíst aplikace. Tyhle, asi v tom centru Prahy, v té kanceláři Ondrovoje blbejí tyhle internet ze mě. To je zvláštní, já ho tam ať vysílám. No, já bych klidně do toho šel, ale pak nebudu vás nutit. Jako stejně tam máme Baník s Olomoucí, tak jako co? Ten tam máme. My tam budeme dělat Baník s Olomoucí. Aha. No, teď Ondra ho tam nasázal to. Ale tady ty tvoje bohemky, to už vůbec nemá smysl. Jste hovada. No nic, no, hele, mně to je jedno, já ti to tam zmáčknu, jestli chceš. Takhle, je to za dvojku, ani to nestojí skoro za to, ten kurz. Tak moc tomu věří i typáč. No vidíš, jak tomu věří, nejsou to žádný blbci v Berouně. Ale je to malej kurz na neprohru jako Sparty 2-0, ne, proti Liverpoolu. Jo. To není velká nabídka. Jako. Ale tak to tam nedávejte, v pohodě, já to přežiju. Já to tam nemám. Já to taky nemám zatím. A co Slavia? Okay. Nedáme Slavii za 7,65, že vykrade San Siro? Podry. No. Když vidí, ty drezy, když tam vidíme Podry za tebou. No jasně. Hele, já už jsem svůj názor řekl na to. Tohle to bych vůbec nesázel. To je úplně jako... Je to blázení. To je na fandění, Rom. To je na fandění prostě, víš, jako jo. Tyhle ty zápasy. Jo. A ty říkáš Příbram doma z Líšní za dvojku, jasná věc. Zkusil bych. Příbram Líšeň 1, Bohemka doma z Boleslaví 1 a Liberec s Karvinou 1. Ty bolesky. Hele, já už se těším na to, až zavedeme, že každý prostě budeme dávat ten svůj tiket za to 5 tiket. Od příští sezóny. Tak, ať se prostě ukáže. Nebo víš co, dejme si to od nadstavby. Od nadstavby dáme si společně všichni takovou nadstavbu a vymyslím tam nějakou soutěž. Liberec Karvina, no tak to je za 1,61. Hele, já to tam nastřílím, jako, ať vyhrajeme jeden monster ticket a máme to z krku, to je, mě to nedělá problém. Tak my to máme hotový, Vacíno. Já mám taky připraveno. Hele, já si dám zítra ten zápas, ale protože jsou asi s tím, co říká Ondra, že to budou jako chlapi a chlapci, což všichni jako uvidí, že i malí hráči Liverpool jsou pejná liga, než to tady máme my, tak já dám plus 2,5 gólu, protože zase nechci jít proti Spartě, byť je to za mě dvojka úplně jako vlastně ožená, ale nechci být kurva, fandíme českým týmům, tak 2,5 gólu plus, poprosím. Je to takže tak pro tebe je to jako 0-3 třeba Liverpool, jo, teda, to tak chápu, nebo 1-2, nebo třeba 1-4. 1-4, něco takového. Je to 1, jenom chci říct, že je 6 milionů sazeno na Liverpool a na Spartu 170 tisíc. Mohli se to zvednout na 170,5. Takže tohle si dám. Více jak 2,5 gólu. Mám to tam. Super. A pak si dám Plzeň Sparta Bad Builder. Mám to tady úplně neprůstřelně. Více méně jdeš vlastně jako na jednu kasu. Poprosím tam dát výhru Sparty, že dá Sparta první gól a že padne více jak 2,5 gólu. Já si totiž myslím, že v tomhle klíčovém zápasem Sparty o titul postaví to nejlepší, co má. Jo, počkej, tak já musím tady dát trac. Výhra no. Sparty. A už první gól zápase dá Sparta a padne více jak 2,5 gólu. Počkej, kdo dá v zápasu první gól? Sparta 1,80. Tak celkově na BetBuilderu je to 5,19 a celkově ticket je 8,87. Ne, ještě dvě věci. Ano. Ještě neprohru Pardubic v Hradci, derbíčku. Neprohru Pardubic za 1,83, mám to tam. Ano, a výhru Liberec Karviná 1. Tak tenhle. Karviná pokud... může dojebat oba tikety. No, pokud mi to dojebe, tak už jsem psal Ondrovi Kaňovi, že mám připravený jako ty bedny od těch banánů, kdyby Luboš potřeboval na vyklízení kanclu, že pak můžu expresně doručit. Tak si to měnu. Kdyby tady, to pohřbil, tady ten skvostný tiket pohřbil tohleto za 1,6. Tak zvýšíme tady nátlak trošku na některé změny. Na některé změny. OK, borci, děkuju, bylo to skvělý. Yes. Užívejme si fotbálky. Hodina 58, tam jsme se fakt pomátli. Jako. Ty vole, to bude jenom ty omouce, viď, ty vole, kámo. Vole. No. Jaký mám tu chtěli? Já musím,
já musím jít na ostrov. Co říkáš, Medi? Dostal jsem pokutu a všechno je to zakomponované v tom výstupu, který z toho bude. OK. Musím říct, kam se vrátí tady si poslali pokuty. Na proplacení. Tohle, Borci. Hele. Borci, musím. Malíme. Čau, díky. Zdravím, dobré odpo. Čau. Vypadává mi obraz. Čau.